Tak, dámy a pánové, dobrý večer. Mě znáte, pokud ne, já jsem Martin Hartl a spolu se mnou je tady Radovan Galas. A důvod, proč jsme tady dnes večer, jednoduchý. Pokud jste to nepočítali, tak je 3 měsíce do státní závěrečné zkoušky. A pokud máte pocit, že 3 měsíce je dlouhá doba, tak já vám mohu slíbit, že poté, co když odejdete dnes z této přednášky, budete mít pocit, že 3 měsíce je velmi krátká doba. Důvod, proč jsme tady dva, je to, že ta přednáška má 2 části. V té první budu hovořit já o struktuře bakalářské práce, o tom, jak bakalářská práce a státní závěrečná zkouška jsou organizovány, jak probíhají. A v té druhé části, která je trošku náročnější, dám slovo Radovanovi. A Radovan vás provede všemi částmi té bakalářské práce, v podstatě ukáže kuchařku, jak tu bakalářskou práci připravit. Takže děkuju. Takže já si myslím, že nakonec, když budete odtud odcházet, tak budete mít pocit, že víte, co se od vás očekává, a budete mít ten příjemný stres z toho, že už je čas začít, pokud jste ještě nezačali. To je to, co vám můžu na dnešní přednášce slíbit. Já postupně s vámi projdu některé základní témata, která považuji za důležité. Začnu úplně s tím nejnutnějším, s tím, že vás seznámím se základními dokumenty, kterými se řídí celý ten proces obhajoby té bakalářské práce, ta státní závěrečná zkouška a to, co vlastně od vás vyžaduje ta instituce. Pak se budu věnovat té samotné státní závěrečné zkoušce a vysvětlím vám, jak ta státní závěrečná zkouška probíhá, z jakých částí se skládá a jakým způsobem je hodnocena. A dám vám nějaké rady, které plynou z toho, že nějakou dobu už na této univerzitě jsem nebo působím a u nějakých zkoušek jsem byl, tak vám dáme rady, které si myslím mohou být docela dobré pro to, abyste úspěšně obhájili. Pak se budeme bavit trošku o jiném tématu, a to je o bakalářské práci. Já bych vám chtěl říct, jaký je cíl bakalářské práce, tak jak se očekává ze zákona, protože to je vlastně dokument, který je přepsán zákonem. A pak si i něco o smyslu té práce, což je něco, co nikde nenajdete, ale je to prakticky to poselství takové, že by vám samotným ta práce měla dávat smysl. Takže o tom se budeme bavit. A na konci té přednášce ještě si připojené některé věci týkající se vlastně se zveřejněním té práce, protože je to veřejný dokument, s tím, jaké ta práce může mít formy, jak je hodnocena, jak se užívá a něco o plagiátorství. Já věřím, že ta moje část nebude trvat více než 30 až 45 minut, podle toho, jak moc budu vyprávět, a pak dám slovo Radovanovi a uvidíte. Já musím začít s těmi dokumenty. Celý ten proces státní závěrečné zkoušky, včetně uspořádání bakalářské práce a těch náležitostí, se řídí několika dokumenty. A popravdě řečeno, já nevím, jestli skutečně instituce očekává, že studenti ty dokumenty přečtou. Já mám takovou zkušenost, že vlastně ani akademici z té instituce ty dokumenty neznají, protože je to stejné, ale jako v tomto státě zákony jsou tady, aby je všichni ctili. Neznalost zákonu neomlouvá, ale málo kdo četl zbylku zákonu. Myslím si, že skoro nikdo z normálních lidí. Nicméně proto jsme tady my, abychom ty dokumenty přečetli a tady vám je převyprávěli normální formou během těch hodiny a půl, abyste měli o tom představu. Jenom velmi stručně, všechny tyto dokumenty najdete na stránkách našeho ústavu, ten link je tady dole, takže když tam půjdete, si můžete kterýkoliv z nich otevřít, případně také najdete na stránkách Fakulty strojního inženýrství ve studiu v dokumentech. Jenom pro vaši zajímavost, celé studium na vysoké škole se řídí zákonem, skutečně zákonem, ale to zákon číslo 111 o vysokých školách a v tom zákonu je nějaká velmi malá část, která definuje, jakým způsobem se končí studium, jak v bakalářském, tak magisterském, tak doktorském studiu a jak má probíhat ta státní závěrečná zkouška. A vlastně toto je východisko, které pak je vtěleno do studijních a zkušebních řádů jednotlivých univerzit. V našem případě je to studijní a zkušební řád VUT, kde už o tom to je více a je to rozepsáno, takže tam najdete třeba 3 stránky o tom, jak probíhá ta zkouška a co se představuje o té bakalářské práce, nebo co se očekává. Nicméně to je na úrovni univerzity a na úrovni fakulty se to pak upravuje směrnicí, které vydává děkan a pro vás by měla být zajímavá ta směrnice z roku 2017, která vlastně říká, jak má vypadat ta bakalářská práce, ta směrnice se jmenuje úprav odezdání a zveřejňování závěrečných prací a byla, aby to nebylo tak jednoduché, doplněna v roce 2022 další směrnici děkana, který tam přidává nějaké odstavci. No a konečně ještě to, kdy bude ta státní závěrečná zkouška a jak je to plánováno, tak to je ve směrnici děkana číslo 1/2022 pravidla pro organizaci studia na fakultě. Nicméně toto vám říkám, nenutím vás rozhodně, abyste to četli, pokud chcete být pilní a chcete si to zkontrolovat, jak to skutečně má, běžte do těch dokumentů, tady se dozvíte základní výtah z těch věcí, takže
si myslím, že všechno, co budete potřebovat, se dozvíte dnes. Jako ovšem dneska existují knížky a literatura, tak je to i o bakalářské práci, je to i o státní závěrečné zkoušce a těch knížek existuje nepřeberná řada, takže vy v zásadě, když půjdete do knihovny a když se podíváte na internet, tak najdete mnoho knih, které si můžete koupit, stáhnout, nebo dokonce jsou webové stránky, které se tomu věnují. A já si osobně myslím, že to není úplně ztráta času se kouknout do těch knížek, protože ty knížky vás provedou, podobně jako ta dnešní přednáška, celým tím procesem přípravy té bakalářské práce. Já jsem pro vás vybral tři a začnu tou knížkou, která si myslím, že dnes už je dostupná poměrně volně na internetu a je nejstarší a v zásadě je z poloviny zastavila, ale má svoje kouzlo. Tu knížku napsal Umberto Eco, což byl už v minulém čase, on zemřel nedávno, italský spisovatel, možná znáte film Jméno růže, který je vlastně podle toho stejnojmenného jeho románu. A on kdysi dávno napsal knížku, jak napsal diplomovou práci. A ta knížka reflektuje sice studium na, řekněme, humanitních školách, protože on byl vlastně profesor literatury, nebo srovnávací literatury. A nicméně je psaná takovým volným, jednoduchým stylem, takže ta první polovina knížky vám tak pěkně vysvětlí, co se dá očekávat od té diplomové, bakalářské nebo doktorské práce. Čili toto bych doporučil si přečíst ty části, kde on to vysvětluje, co zatím vidí a nějak dává tomu víc, než je jenom v těch zákonech nebo v těch směrnicích. Pak jsou další dvě práce, které vlastně už jsou zaměřeny víceméně na tu závěrečnou práci. A vy si můžete pořídit knížku od Jany Kapounové a Pavla Kapouna, která se jmenuje Bakalářská diplomová práce od zadání po obhajobu, která vyšla v Gradě před vlastně už 6 lety. A tato knížka vám vystačí i na vaši diplomovou práci a přesně říká, jak ty kapitoly mají být a říká, co v těch kapitolách se očekává, jak je to strukturováno a tak dále. A trošku na vyšší úrovni je knížka od Jana Širokého, který vydal Computer Press a ta se jmenuje Tvořím a publikujem odborné texty a ta má i přesah jako do dalších odborných textů, třeba článků odborných a dalších. Takže zvažte, jestli má smysl si nějakou knížku pořídit nebo stáhnout. V každém případě existuje spousta webových stránek, spoustu v češtině, ale i v angličtině, na který hezkým způsobem se to dozvíte také a téměř zadarmo. Takže doporučuji vyzkoušet. A teď už pojďme k tomu zásadnímu a to je vlastně konec bakalářského studia. Blížíte se k ukončení bakalářského studia a já jenom připomenu jednu věc, že skutečně ukončení bakalářského studia, to je termín technický, který známe z toho zákona. A vy ho ukončíte tím, že bakalářské studium absolvujete. A to, abyste to absolvovali, tak musíte udělat dvě věci. Musíte získat stanovený počet kreditů v předepsané skladbě, což si asi kontrolujete, takže víte, jak se na tom jste. A musíte vykonat státní závěrečnou zkoušku. A to jsou dvě věci, které když splníte, tak absolvujete studium a dostanete diplom. A ta státní závěrečná zkouška je tudíž vedle těch kreditů ta druhá důležitá věc, kterou potřebujete splnit. A teď si řekněme stručně, co vlastně ta státní závěrečná zkouška je. A to, co tady píši, vychází vlastně z těch jednotlivých předpisů a směrnic. A v zásadě se dá říct, že v globálu ta zkouška by měla ověřit profilující znalosti ze základních tematických okruhů studijního programu. Když to teďka převyprávím trošku do lidského jazyka, tak to znamená, že za ideálních podmínek byste neměli být úplně zkoušení z jednotlivých předmětů, ale měli byste být zkoušení ze znalostí a dovedností, které jste získali, jakožto v celku. Čili když budu hovořit na náš ústav, určitě zkouška není o tom, že se zkouší partikulární znalost třeba Reynoldsovy rovnice, když máme to konstruování, ale spíše se ptáme o tom, jestli ten student má nějaký nadhled, ale si pochopil jako víceméně nějakou širší problematiku. Tak by to mělo být a to je ten důraz, jsou ty profilující znalosti a nicméně někdy to bývá tak, že na některé ústavy se třeba zkouší přímo podle nějakého seznamu nějaký otázek. Z toho ale plyne jedna věc, je důležité si ověřit, jakým způsobem na tom ústavu probíhá státní závěrečná zkouška, ta část, kdy vás ověřují z těch profilujících znalostí. Ta státní závěrečná zkouška má dvě části, ta první je obhajoba a ta druhá je odborná rozprava. Ta obhajoba je spojena s tou bakalářskou práci, kdy vy vlastně přijdete, přednesete prezentaci a pak vás ta komise se s vámi baví, je to ta rozprava o tom, co je v té práci. O tom se budeme bavit dál. A ta druhá část se právě týká v úvozovkách toho přezkoušení a to je ta odborná rozprava. Ze zákona ta zkouška je ústní a veřejná, to znamená, že vy tam musíte přijít osobně a musíte
komunikovat ústně s tou komisí. A je zajímavé, že veřejná, to znamená, že hypoteticky vy si na tu zkoušku můžete přizvat svoji babičku, dědečka, rodiče, přítelkyni, přítele. A ze zákona je to dovoleno, protože tam může přijít, kdo chce. Důležitou roli u té zkoušky vedle samozřejmě toho studenta, který tam přijde, hraje komise. Ta komise může mít různý počet lidí, není omezen jakoby počet maximální, ale pozemezen počet minimální, takže ve vašem případu by tam bylo být nejméně 5 lidí, které vlastně vytvoří tu zkušební komisi. Co se týče délky, tak ta zkouška je omezená, či nemůže trvat libovolně dlouho, ale je to tak, že zkouška může trvat maximálně 1 hodinu. Či můžete očekávat, že zkouška v reálu trvá mezi 30 minut a hodinou. Kdo tu zkoušku organizuje, tak na naší fakultě je to tak, že ji organizuje ten ústav, který garantuje obor studia. Pokud studujete třeba mechatroniku, tak je to ústav mechaniky, pokud průmyslový design ve strojvědnictví, je to ústav konstruování. A když studujete obor, jako jsou základy strojního inženýrství, tak je to ten ústav, který vypsal to téma té bakalářské práce. Čili tady je zase důležité být v komunikaci nebo v kontaktu s tím ústavem, abyste věděli, jak je ta zkouška organizovaná, kde je ta místnost, kam máte přijít a další věci. Nevím, jestli je to dobrá nebo špatná zpráva. V případě, že neprojdete, tak tu zkoušku můžete maximálně jednou opakovat. A je to tak, že ta zkouška má 2 části, takže se hodnotí každá z těch částí zvlášť. A v případě, že neprojdete jenom z jedné té části, tak opakujete tu část, ze které jste neprošli, což si ukážeme za chvílku. Já jsem říkal, že vlastně ta státní závěrečná zkouška se skládá z obhajoby a rozpravy. A teď vám vlastně ukážu takové klasické schéma, jak to vypadá. Tady vidíte zkoušku, která je plánovaná na 30 minut, to znamená na polovinu toho legálního času. A je to proto, že na našem ústavu máme nějaký ještě rezervu, a když ta diskuze se protáhne, aby tam byla dostatek času. Takže východiskem pro ústav konstruování je délka 30 minut až 1 hodinu, ale pracujeme s tím schématem 30 minut. A já jsem říkal, že jsou tam ty 2 části, obhajoba a rozprava. A ta obhajoba má jakoby 2 dílčí části. V té obhajobě vy zvládnete prezentaci hlavních výsledků práce, na to máte 10 minut, a pak je to vlastně diskuze s tou komisí, kde jsou zahrnuté nějaké další věci. Zejména je to to, že jste seznámeni se stanovením, se zhodnocením vedoucího a máte jednoho aspoň jednoho oponenta, tak s posudkem toho oponenta. A posléze vy se k obou dvou vyjádříte. A to patří do té obhajoby. Takže lze říct, že celá ta obhajoba, prezentace a ta vlastní diskuze s tím spojená trvá 20 minut, čili 2/3 té zkoušky, a ta vlastní rozprava, to přezkoušení, trvá jenom 1/3 toho času. Já tady musím říct ještě jednu důležitou věc té prezentaci, proč tam nemám snímek o prezentaci, nevím, jestli Radovan má nějaký snímek o prezentaci. Nicméně důsledně zkontrolujte, kolik času vám dá ten ústav na tu prezentaci. Pokud budeme vycházet z toho, že máte 10 minut, tak to prakticky znamená, že máte 10 snímků plus úvodní a konečný snímek. Nepodlehněte tomu, aby ta prezentace byla příliš dlouhá, a nesnažte se do té prezentace nacpat úplně všechno, co vám připadá důležité, že jste zjistili v té bakalářské práce. Je to prostě tak, že vy, když tam přijdete, tak za A, snažte se dodržet ten čas a mějte ještě rezervu, řekněme, 20-30 sekund, to je jedna věc. Druhá věc je to, že když tu prezentaci přednášíte, tak se prosím snažte podat příběh. A ten příběh spočívá v tom, že na začátku máte nějaký problém, který řešíte, a představíte, že to řešení toho problému je nějak důležité, a na konci ukážete, co to řešení přineslo. Toto je důležité proto, aby ta prezentace dala nějaký jakoby odezvu mezi těmi lidmi. A pomněte na jednu věc. Tu bakalářskou práci dobře znáte vy, možná, když máte štěstí, zná váš vedoucí a oponent. Ostatní členové komise zpravidla nečtou. To znamená, že strašně závisí na tom, jaký dojem na ně uděláte, protože oni ale se podílí na tom hodnocení hlasování. Samozřejmě vám dá nějakou známku váš vedoucí práce, která je důležitá, nějakou známku váš dá oponent, ale pak komise hlasuje o tom výsledném hodnocení. To znamená, jaký uděláte dojem na tu komisi, je docela rozhodující. Nemá ale asi smysl tam jít se špatnými známkami od oponenta a od vedoucího a očekávat, že tam zlomíte celý to, že to tam zlomíte, to už jako úplně dobře nejde, ale nicméně říkám z vlastní zkušenosti, strašně moc dělá kvalita prezentace a i kvalita textu toho práce, té práce na první pohled, teďka myslím ta vizuální. Takže to jsou tyto 2 části zkoušky a pak je tady to, čemu se říká vlastně rozprava nebo odborná rozprava,
a to jsou ty nějaké otázky, které vám dá ta komise. U nás na ústavu je to řešeno tak, že ta komise se ptá na otázky, které spadají do tématu té bakalářské práce a nějak s ním souvisí a současně souvisí se základním studiem. Takže třeba někdo se ptá na tu vaši práci a vidí, že tam máte šroubový spoj, tak řekne, aha, tady máte šroubový spoj. Tak nám prosím vás řekněte, jak byste počítal ten šroubový spoj. Je to předepjatý, nebo je to třecí spoj? Čili jako by to kontextuálně probíhá na tom, co je v té bakalářce a jde to jakoby k tématu té bakalářské práce. Takže takhle to nějak bude probíhat a toto můžete očekávat. A musím říct, jak se ještě důležitou další věc, jak se ta státní závěrečná zkouška hodnotí. Já jsem to předeslal, že ty dvě části se hodnotí samostatně. To znamená, vy máte obhajobu, jednu známku a rozpravu, druhou známku. Sice vy dostanete nějaké známky od vedoucího a od oponenta, ale tyto známky vlastně jsou východiskem pro uvažování té komise. Ty známky nejsou finální známky z té obhajoby, nebo by neměly být těmi finálními známky z té obhajoby té bakalářské práce. Či o té klasifikaci rozhoduje ta zkušební komise a ta zkušební komise udělá to, že když skončíte, tak vás požádá, abyste odešli a má takzvané neveřejné zasedání, kde se vlastně radí ty členové komise a pokud se nedohodnou tak, že všichni řeknou, hele, to je dobré, je to na Ačko, na Bčko, tak se hlasuje o tom, jaká výsledná známka tam je. Pokud, jak jsem říkal, byste to náhodou neobhájili, což předpokládám, že by se nestane, tak vlastně zkušební komise do toho protokolu napíše, když to neobhájíte, že musíte tu práci doplnit. Nebo přepracovat, nebo vypracovat novou práci s jiným zadáním. A to jsou tři různé věci, které vám vlastně komise tam může napsat podle toho, jak zhledala, že je to vážné. Když se podíváte na schéma hodnocení té státní závěrečné zkoušky, které mám tady dole v tom levém dolním, v té levé části toho snímku, tak vidíte, že vlastně můžou nastat vlastně čtyři případy. Jestliže chcete být, jakoby úplně mít Ačko, tak vězte, že musíte mít Ačko z obhajoby, musíte mít Ačko z rozpravy a pak celkově můžete mít Ačko. Nikdy nemůžete získat Ačko celkový, pokud máte z obhajoby nebo rozpravy něco jiného než Ačko. Pak je druhý případ, že z obhajoby nebo z rozpravy dostanete Fko a pak automaticky celkové hodnocení je F, bez ohledu na to, jestli z té druhé části té zkoušky byla nějaká jiná známka, klidně Ačko. Nicméně opakuje se pouze ta část zkoušky, kde je to Fko, takže v tomto případě je celkově F, ale opakuje se obhajoba, v tomto případě je celkové F a opakuje se rozprava. Pokud jsou dvě F, opakuje se samozřejmě obhajoba i rozprava. No a pak jsou ostatní případy a to jsou známky, kdy můžete dostat kombinace a to můžete dostat pak Bčko až Ečko. Nějak jste studovali, takže máte nějaký vážený průměr, tak je dobré se kouknout teďka, jaký mám vážený průměr a jestli chci mít třeba vyznamenání nebo chci mít něco jiného. V zásadě je to tak, že pokud máte průměr do 1,5, tak abyste dostali červený diplom, což znamená prospěl s vyznamenáním, tak musíte mít u státní zkoušky Ačko, či je to tento spodní případ. Pokud ale máte průměr do 2,0 a dostanete cokoliv jako výslednou známku od Ačka do Cčka, pak jste prospěli velmi dobře. A ostatní případy, to znamená nad 2, anebo v tomto případě jiné známky, než které jsou tady uvedené, jsou pouze to, že jste prospěli. Takže tolik hodnocení zkoušky. No a teď já se dostám k tomu podle mě nejzajímavějšímu a nejdůležitějšímu a to je ta samotná bakalářská práce. Vlastně vy tou bakalářskou práci prokazujete tři věci. Prvně je to pro některé z vás možná první případy, řešíte zadaný problém, který nemá dopředu známé řešení. Zkrátka není to příklad z učebnice nebo úlah z učebnice, mělo by to být něco, kde to řešení není dopředu úplně jasné nebo známé. Takže pro vás je to vlastně řešení nějakého nového problému, který je otevřený a vy musíte ukázat tři věci. Že problém dokážete vyřešit. To znamená, to je to vlastní intelektuální úsilí při tom řešení toho problému. Pak za druhé to, že jste schopni písemně napsat o tom řešení tu zprávu, to je ta bakalářská práce, a ústně to řešení prezentovat a přesvědčit tu komisi, že je správné, to je ta ústní prezentace. A ta třetí složka je to, že jste schopni vést odbornou diskuzi s tou komisí a v té diskuzi, že obhájíte té vlastní přístupy k tomu řešení. Vlastně všechny ty tři části dohromady dělají tu část obhajoba té státní závěrečné zkoušky. Takže to je cíl té bakalářské práce.
Ta vlastní bakalářská práce v zásadě se jedná o odbornou práci, je to odborné sdělení a vy máte možnost se vydat vlastně dvěma nebo třema cestami, o kterých se teďka zmíním. Především jasné je to, že v té první části té bakalářské práce vy musíte podat nějaký přehled současného stavu poznání v té oblasti, kterou řešíte toho problému té bakalářské práce. To je to, že nastudujete literaturu, články, odbornou literaturu a zhrnete to do této kapitoly. Čili prvně ukazujete, že jste schopni popsat současný stav řešení problému. Druhá věc, že popíšete ty nové výsledky, ke kterým jste došli, a teď v zásadě podle typu té bakalářky ty výsledky mohou být dvojího typu. Buď děláte výzkum, anebo děláte vývoj. A o tom se zmíním ještě za chvilku. A třetí část je to, že jste schopni zaujmout své nějaké vlastní odborná stanoviska. Proč ten problém by neměl být řešený, je nový svým způsobem, tak vy k tomu musíte říct nějaký odborný názor, který vlastně ta komise a ten oponent prozkoumá, jestli je v pořádku. Když se na tu práci pak podíváte, tak ta práce jako celek musí mít takovou úroveň, aby ty poznatky uvnitř byly ještě využitelné pro potřeby někoho, kdo si to přečte, protože ta práce ze zákona je veřejná a může si to přečíst kdokoliv chce. Když se teď podíváme, jaký je smysl té práce, a to je to, co byste v tom vy měli vidět, tak teďka já jsem říkal, že ta práce může být jako dvojí, buď výzkumná nebo vývojová, ale dá se říct, že ještě tam je ta práce rešeršní. Možná někdo z vás má rešeršní práci. Nicméně řekněme si, jak to s tím je. Práce výzkumná znamená, že zjišťujete poznatky o světě kolem vás, třeba o nějakých strojích, součástkách, dějech, procesech, které v nich probíhají, které vlastně nebyly tak úplně řečeny. Samozřejmě neočekává se, že to bude galaktická novinka, ale je tam jako něco nového v tom. A nebo práce vývojová znamená, že vy žádné poznatky nové nezískáváte, vezmete všechny ty staré poznatky a v hlavě je zkombinujete a výsledkem je nová konstrukce, nový produkt. Takže se dá říct, že ten, kdo dělá výzkumnou práci, je tak trochu vědec a ten, kdo dělá, má tu práci vývojovou, tak je konstruktér, vývojář a dělá vlastně vývoj nějakého produktu. A kromě toho máme ještě třetí druh práce, který asi je v minovitě, to je práce rešeršně syntetická, kde vy vlastně máte za úkol udělat ten přehled současného stavu poznání o nějaké věci, které vám zadal ten váš školitel. Tady je důležité jedna věc, ani ta práce, která je rešeršně syntetická, nesmí být jenom výčtem faktů, tak jak jste si vypsali z té literatury, ale vy v té práci musíte přinést něco nového. To znamená, že na závěr musíte zkombinovat ty poznatky a říct, podívejte se, další vývoj v tomto oboru bude takový, nebo z toho to vyplývá něco. A to tam samozřejmě musí být. Samozřejmě podívat se na tu práci rešeršně syntetické, tak to je, nechci říct, že to méně cená práce, ale není to práce úplně inženýrská, je to vlastně kompilační dílo. A když se zpátky vrátím k tomu Umbertovi Ekovi, tak se dá říct, že to kompilační dílo, to říká on, má smysl jedině tehdy, pokud v tom oboru nebylo nic ještě takového uděláno a pomůže těm lidem pochopit něco nového. Takže na to dáte pozor. A ještě bych chtěl říct další takovou věc. Dneska, když se pojáte na internet, tak zjistíte, že tam je spousta užitečných věcí, ale velké procento jsou věci, které se duplikují a ty lidé to přepisují, kopírují mezi sebou. Rozhodně bakalářská, ale žádná závěrečná práce není místem, která by měla přispět zvýšení informačního šumu. To znamená, že do toho nacpu, jako to, co jsem všechno vypsal, ale v zásadě jsou to pouze fakta, která nejsou nová, jsou přepsaná z jiných knížek, byť v nové jakoby uspořádání za sebou. Já osobně bych to nedoporučoval, ale na druhé straně chápu, že je to nejsnažší cesta, jak se vypořádat s tím úkolem té bakalářské práce. Či já to neodsuzuji, pouze říkám, že kdybych chtěl být třeba inženýrem a díval se na to z dnešní pozice, asi bych nešel touto cestou. Taky nemá smysl si říkat, já jsem mladý, je mi já nevím kolik a mám jenom ten třeťák a já na nic nemůžu přijít, tak vlastně nebudu se s tím nějak, všechno už je poznaný a jsou tady profesoři a ti inženýři a ti už všechno vyvinuli. Umberto Eco zase řekl, že nejlepší podněty a nápady nemusí nutně pocházet od největší a nejuznávanější autorů. A vemte si, že Bill Gates, Steve Jobs založili své firmy ve věku vašem nebo možná ještě mladším. Takže rozhodně bych tomu vůbec nepřistupoval tak, že bakalářská práce je něco, co nemůže přinést něco nového, ale naopak bych se sobě snažil jakoby zalarmovat a říct OK,
mám téma, které mě zajímá a zkusím přinést tedy něco nového. A protože jsem říkal, že důležité jsou ty dva typy těch prací, že ta práce výzkumná anebo ta vývojová, tak vám jenom teďka stručně vlastně ukážu, co můžete očekávat za tou práci výzkumnou a za tou práci vývojovou. Ta práce výzkumná v zásadě znamená, že vedete výzkum, čili že děláte nějaký systematický proces a snažíte se získat nové poznatky za tím účelem, abyste objasnili nějaký příčiny jevu a skutečnosti. Prakticky jednoduchý výzkum je takový, že když přijdete ven a vidíte, že svítí slunce a obloha je třeba modrá, tak řeknete, proč je modrá obloha? A když se podíváte do literatury a není to vysvětleno, proč je modrá obloha, tak výsledkem vašeho výzkumu může být vysvětlení, proč je obloha modrá. Toto je typický příklad základního výzkumu. Samozřejmě na to se ptát nebudeme, ale jsou tam jiné věci, které vám zadává školitel. Takovou typickou výzkumnou úlohou jsou třeba materiály vlastnosti nějakých materiálů pro 3D tisk. Nebyly zjištěny, nejsou dosud známé, vy je v té práci zjistíte. Je to práce ale výzkumná, protože přináší nová fakta o těch materiálech. Na druhé straně je práce vývojová, nebo chcete-li práce experimentálního vývoje, a ta práce je vlastně jakoby konstrukční, návrhová. To znamená, že vy máte už poznatky v hlavě, máte poznatky v literatuře, žádné nové poznatky nehledáte, vy pouze je spojujete v hlavě za účelem, abyste udělali buď úplně nový nebo lepší produkt. Čili to, když řeknete, že cílem je zkonstruovat, já nevím, automat na plechovky, nový automat na plechovky s nějakými novými vlastnostmi, tak samozřejmě to práce vývojová, protože vy v hlavě máte ty postupy, v tabulkách máte materiály, máte další podklady, ty zkombinujete novým způsobem a máte novou konstrukci. A to je práce vývojová. Takže důležitá věc je jedna, identifikujte si druh práce, kterou máte, protože každá z těch prací má úplně jiný, nebo ne, má i trochu jiný postup. A vy musíte ctít ten postup buď výzkumný nebo vývojový. Když se pak na to podíváte, tak vlastně ta práce, v levé straně mám práci výzkumnou a v pravém sloupci mám právě práci vývojovou. A teď si to srovnáme. Když děláte výzkumnou práci, tak vlastně používáte metodu vědeckou, když děláte vývojovou práci, tak používáte inženýrskou metodu. A ta je vtělena vlastně tady v tom. Já teďka budu hovořit možná trošku abstraktně, nicméně chci vám to sdělit, ale samozřejmě na vás, jestli to takto zakomponujete do té bakalářky nebo použijete nějakou nižší úroveň, ale takhle by to mělo být správně a zase se o tom dá něco přečíst. Když děláte výzkum, tak normálně lidé, jak jsem říkal, dělají ten výzkum, protože potřebují ty údaje pro něco, potřebují vědět, jak se ten materiál třeba chová, anebo je to jenom zajímá, to je jedno. Podle toho je ten výzkum aplikovaný nebo základní. Takže v případě těch materiálů pro 3D tisk je to aplikovaný, protože někdo tím chce tisknout v budoucnu. Když máte vlastně jakoby na začátku ten vstup, co se má dělat, tak vy vždycky musíte provést rešerši a zajímá vás, co ostatní udělali na tom poli. Čím mapujete jakoby to, co bylo hotovo, a pak na základě toho, co je vám zadáno, a to, co jste si přečetli, tak si formulujete tu otázku, na kterou chcete odpovědět. A ta otázka musí být jasná a musí to být skutečně jedna nebo několik otázek, třeba tři. A musí být skutečně s tím otazníkem na konci. A tyhle ty otázky přeznamenají cíl té bakalářské práce. Ty říkají, jestliže se něco stane, nebo co se stane, když, jo? Co se stane, když, nevím, nějakou hypotetická otázka, jako výzkumná otázka. Nebo jakým prouděním voda proudí v kanále takového typu? To je jakoby výzkumná otázka. A vy se na tu výzkumnou otázku snažíte najít odpověď. Fakticky to ale funguje tak, že vlastně vy tu odpověď hledáte prostřednictvím něčemu, co mu říká hypotéza, protože vy úplně nemůžete jít a teďka z ničeho hledat. Takže to uděláte tak, že si položíte tu otázku, jednu, dvě, tři, to jsou ty výzkumné otázky, a podíváte se někam do literatury, jestli náhodou tu odpověď nelze odvodit z toho, co znáte, třeba z teorie hydrodynamické teorie, nebo z něčeho, co se píše v literatuře. A k té otázce si formulujete odpověď, o které nevíte, že je správná, a chcete ověřit, jestli je správná. To je vlastně ta hypotéza. No a vlastně tu hypotézu pak klasicky v přírodních vědách verifikujete, to znamená, snažíte se pozorováním, experimentem ověřit, jestli je pravdivá nebo ne. A když je pravdivá, je to výsledek té práce. Takže takhle jednoduše za sebou v uvozovkách je postavena ta práce výzkumná, zatímco ta práce vývojová, která je inženýrská, tak vychází z toho, že chcete něco vyvinout, nebo je vám zadáno něco vyvinout, co je pro lidi užitečné.
Někdo chce na trh přinést nějaký nový produkt, tak je to předmětem té vývojové práce nebo jeho část, to je jedno. Stejně tak tady děláte rešerši, či zjišťujete, jak to vypadá v oblasti toho produktu. Vtip je pouze v tom, že tady u té výzkumné práce ta rešerš jakoby jde hodně do článků v časopisech, do vědeckých, do odborných článků. Tady ta rešerš může být úplně jiná. Tady vy zkrátka zjišťujete, jestli na trhu podobný produkt existuje, pokud ano, jaký má parametry, zjišťujete třeba zkušenosti zákazníků s tím produktem, když jste designéři a tak dále. Či to jakoby v té rešerši. A zase podobně, jako jste měli výzkumnou otázku u té práce výzkumné, tak vlastně u té práce vývojové, vy, když uděláte tu rešerši a dáte k tomu ten vstupní podnět, tak si stanovíte, jak by měl ten váš produkt vypadat. Čili si řeknete, má mít takovou velikost, takové parametry, takový výkon, má dělat to a to. No a pak inženýr, konstruktor, návrhář, designér udělá to, že si udělá takový brainstorming a řekne, existují tyto řešení, které by to mohly splňovat. Třeba si udělá 3-5 alternativních řešení a ty začne posuzovat mezi sebou a vybere jedno, které bude skutečně v té práci realizovat. A to je strašně důležité, protože vždycky inženýr pracuje na začátku s několika variantami a z nich vybírá tu nejlepší. No a správně byste to měli dělat tak, že pro tu nejlepší variantu, já vím, že to trošku složíte na tu bakalářskou práci, ale zkuste o tom takto uvažovat. Já tady musím říct ještě jednu důležitou věc, a to je úskalí té inženýrské, té vývojové práce, když máte za úkol vyvinout produkt. Vtip je v tom, že to má takové jednoduché úskalí, na které si vlastně úplně student nebo ani vlastně moc lidé neuvědomují, a to je to, že když máte navrhnout reálný produkt, který má požadované vlastnosti, tak pokud ten produkt neexistuje, což samozřejmě většinou to bývá, že neexistuje, tak vlastně vy se používáte do úlohy, která je otevřená a velmi slabě podmíněná. Zkrátka správně na začátku by nemělo být jasné, jestli ten produkt jste jak bude vypadat. To znamená, když se podíváte na tento slavný graf, tak ten vlastně ukazuje, že tady na vodorovné ose je čas toho návrhového procesu, tady máte třeba zadání té bakalářky a tady jste udělali ten návrh toho produktu a vy vlastně informace o tom produktu máte na začátku nulové a postupně rostou, ale ta rozhodnutí mění koncepci toho produktu zásadně, čili v okamžiku, když nemáte žádné znalosti, tak rozhodujete o koncepci toho produktu. A tam je ten gigantický rozpor mezi vlastně tou rozhodovací významností a tou informační neurčitostí a ten dělá to inženýrství a ten vývoj strašně těžký. A vlastně de facto se dá říct, že ten inženýr potřebuje jakoby velkou dávku jako kromě znalosti i jakoby, nechci říct geniality, ale jakoby schopnosti od přírody, aby to dokázal jakoby minimalizovat. A to vidíte na tomto obrázku, že vlastně tady vy začínáte s tím návrhem té konstrukce a tady končíte a k tomu vede mnoho cest a podle toho, jak jste fundovaní, jak jste dobří, tak ty cesty jsou různě zakřivené. Čili někdo to dá na poprvé, ale to zpravda není pravda. A vlastností tohoto způsobu inženýrského je to, že vy to děláte mnohonásobně opakovaně a ten návrh jakoby iterujete. A to je důležitá věc, kterou fakt nemá smysl v té bakalářce jakoby schovat, ale naopak to je vlastnost toho inženýrského procesu a ukazuje to na tom ty iterace, jak jste dělali, jak to skutečně inženýrský vám myslel, jak jste se dostávali k tomu finálnímu produktu. Zvažte i tohleto. Když se pak pojáte na tu samotnou práci, o čemž bude mluvit Radován, tak to základní doporučení té práce je takové, že vidíte, že ta práce má standardní strukturu, má nějaký název, je tam abstrakt, úvod, pak vlastní sdělení, diskuze a vlastně reference. Všimněte si, a ne náhodou, že je to kresleno jako přesýpací hodiny, vidíte. A každá z těch prací, jak ta práce vývojová, tak ta práce výzkumná, by měly respektovat ty přesýpací hodiny ve smyslu jakoby tím, jak ten výsledek popisují. Co to znamená? Že vy na začátku, když píšete úvod, vidíte, tady, tak vlastně úvod vás postupně dostává do toho problému, který vy chcete řešit. Ale začínáte relativně široce, to znamená, že v tom úvodě vy byste měli vysvětlit tomu, kdo to čte, že ten problém, který řešíte, má nějaký dopad společenský, má nějaký dopad třeba na vývoj techniky, má nějaký konsekvence. A pak postupně v tom úvodu to jakoby upřesňujete a na konci toho úvodu už definujete ten vlastní problém, který chcete řešit. To je strašně důležité proto, aby ten člověk, který to bude číst, třeba váš oponent, věděl, jaký je kontext toho problému, který řešíte. Na konci je diskuze a závěr, to je tady, a vidíte, že to funguje opačně. Vy jste došli k nějakému jednomu poznatku a vy se zpětně pak zase snažíte v tom závěru to rozšířit a říct, podívejte se, to, co jsem zjistil v případě té výzkumné práce, může být užito i tady, tady, tady a podává nám to širší
představu o té věci, než byl na začátku, když jsem tu práci nedělal. Takže pojměte, že skutečně by to mělo fungovat jako ty přesypací hodiny a že ta práce by měla říkat nějaký příběh, který ten člověk ocení. Není nic horšího, než práce, která neříká žádný příběh a tudíž nemá žádnou pointu. Nejhorší je to, když přijdete z prací a řeknete, udělal jsem experimenty, experimenty vyšly tak, jak jsem očekával, je to přesně stejné s teorií a konec. Tam není jako žádná krize, není tam žádná katarze a tím pádem jakoby není žádný wow efekt. Stejně tak u toho produktu je potřeba naznačit tu obtížnost na začátku, s čím jste se utkali, aby pak na konci bylo jasné, že ten produkt má ty vlastnosti. Když se podíváme na formu bakalářské práce, tak v zásadě podle toho, co my teďka máme, ta práce může mít dvě formy. Listinná a elektronická. Dříve se odevzdávaly obě dvě. Tuším, od minulého roku se listinná práce neodevzdává. To znamená, že pokud si práci chcete vytisknout, tak si musíte vytisknout sami, nicméně škola ji nepožaduje. Škola chce pouze elektronickou verzi ve formátu PDF a pokud máte přílohy, tak v ZIPu je to maximálně 15 mega. Předepsaný rozsah té textové části je nejméně 15 stran bez obrázků, ale v zásadě platí jednoduchá věc. Nesnažte se udělat tu práci ani jakoby krátkou, stručnou, ale ani dlouhou. Je tam skutečně nějaké optimální rozsah, který je příjemný z toho hlediska, že to sdělení ještě dá se učíst u oponenta, u vašeho vedoucího a on nebude mít pocit, že musí přečíst 100 stránek, aby pak řekl, že vlastně to, co zjistil, je docela jakoby ne tak podstatné. Takže prosím, snažte se udělat nějaký rozsah, který je jakoby rozumný k tomu sdělení, které máte. Mimochodem, Röntgenův článek o objevu záření X měl, já nevím, 2, 3, 4 stránky. Byl to velmi jakoby stručné sdělení a přesto to bylo vlastně převrat ve fyzice. Práci píšete v češtině, pokud čeština jste Slováci ve slovenštině, anebo můžete ji napsat v angličtině, ale musíte se dohodnout s vedoucím práce, respektive pravděpodobně s vedením ústavu. Ta textová část má řádkování 1 až 1.1, použijete Arial, ale doporučil bych Times New Roman, protože to patkové písmo je vhodné pro tištěný text, nebo pro elektronický text a bezpatkové je vhodné pro prezentaci. Či v prezentaci použiju Arial, ale v textu použiju Timesy, výška je 12 bodů a tisk by měl být oboustranný, ale to je automatické, proč to nebudeme tisknout. Tady vpravo pak vidíte disertační práci Stephena Hawkinga, vidíte, že ji psal tehdy napsací stroj. Důležitá věc, kterou si možná ani neuvědomujete, je to, že každá vysoká škola má databázi kvalifikačních prací a ona na internetu vlastně uveřejňuje kompletní vaši práci, která byla obhájená, pak zveřejní hodnocení vedoucího oponenta a pak výsledek obhajoby. Čili navždy, nebo po té doby, pokud ten repozitář bude VUT mít, tam bude vaše práce, na té stránce bude abstrakt té práce, budou tam ty posudky a bude tam to hodnocení. Když se pak podíváte na tu pravou stránku, na tu pravou část toho snímku, kde je vlastně příklad bakalářské práce z Fakulty výtvarných umění, která se jmenovala Festival smažených řízků a kde pointa spočívá v nakreslení nebo malba zátiší s jídlem, tak samozřejmě otázka, jestli úplně chcete, aby všichni dalších 30 nebo kolik let viděli, že jste měli takovou bakalářku a pak si přečli ještě ty oponentní posudky, já bych to zvážil. Ten link vlastně na to úložiště máte tady, takže když to prokliknete, tak se tam dostanete, ale doporučil bych jinou věc. Já bych doporučil se podívat na ty bakalářky třeba teďka, než začnu psát a inspirovat se. A samozřejmě bych se inspiroval asi bakalářkama, který mají Ačko a byli třeba na nějakým dobrým ústavu nebo měli dobré hodnocení, měli téma blízký jako já, jako máte vy, abyste se podívali, jak to ty studenti vlastně napsali a něco z toho načerpali. To si myslím, že je užitečné. Tu práci lze odložit, ale není to běžný případ. Za určitých specifických podmínek ta práce může být utajená, ale to asi nepřipadá v tomto úvahu, takže to nebudeme řešit. Ale co je druhá věc, která je docela vtipná, je ta, že 5 dní předtím, než budete obhajovat, ta práce musí být k dispozici veřejnosti. Řešíte to pravidla tak, že se říká, že je k dispozici v knihovně, na ústavu nebo někde, ale v zásadě podle zákona kdokoliv, kdo přijde z ulice a požádá o vaši bakalářskou práci 5 dní před obhajobou, si ji může prostudovat. Nemyslím si, že se to stalo za tu dobu, co jsem ředitelem, si nepamatuju, že by někdo přišel z ulice a podíval se na nějakou bakalářskou práci, ale tato možnost tady je. To z toho pouze plyne to, že celý ten proces je veřejný a může hypoteticky veřejnost kontrolovat.
Další důležitá věc, která je předmětem častých diskuzí, je role studenta a vedoucího, protože není z horšího, než něco očekáváte od vedoucího, vedoucí od vás, a pak se to nikdy nesplní, ale třeba ta očekávání jsou docela jakoby mylná. První věc je důležitá. Ta bakalářská práce není prací vašeho vedoucího. Je to vaše práce a podle zákona i vnitřních předpisů je to vaše samostatná práce. To znamená, že vy jste autoři a vy jste za to zodpovědní a váš vedoucí by vám neměl psát žádné části té práce a ani to po něm nechtějte, kdyby to chtěl udělat. Co ale vedoucí musí udělat, je to, že vedoucí by měl vědět, že vy, je to vaše první vlastně odborná práce takového rozsahu a měl by vás tím procesem, ať děláte výzkum nebo vývoj, vlastně provést a poskytnout vám zpětnou vazbu. A na to určitě máte nárok a to pod něj chtějte. A co byste od něj měli chtít je, především to, že by vám měl říct, jakou tu výzkumnou otázku máte řešit, na kterou odpovídat, nebo jaké parametry má váš produkt. On vám dá na začátku nějaké zadání, vy byste měli dělat rešerži, po té rešerži vy byste měli reformulovat to zadání a jít za ním a říct si, podívejte se, taková je otázka, takové jsou výzkumné otázky, které jsem z toho udělal, takové jsou požadavky na ten produkt, je to v pořádku nebo ne. A to je zásadní. Pokud toto neuděláte a budete pokračovat v řešení dál, tak je riziko, že až budete dál, tak on řekne, že se mu to takto nelíbí nebo že to takto nechtěl. Další věc je to, že by vám měl doporučit alespoň nějakou základní literaturu na úvod a neměli byste se úplně spokojit s tou literaturou, která je v tom zadání, protože tam mnohdy bývá generická literatura jako nějaká obecná knížka. A to vám samozřejmě nepomůže. Takže je asi dobré od vás, abyste od školitele chtěli knížku nebo článek, který je východiskem pro to studované téma. Třetí věc je to, že on by s vámi měl udělat nějaké úkoly a milníky a říct, podívejte se, určitě se nebudeme setkávat každý den, ani každý druhý den, dokonce ani každý týden, ale můžeme se setkat jednou za 14 dní, třeba v pátek, nebo v pondělí, nebo někdy a vy máte takový časový plán, který spolu budeme procházet. Zpravidla je to konzultace, vy něco přinesete a on se k tomu vyjádří, mu to pošlete předtím. Také byste o ním chtěli posoudit text té práce, aby vám ho posoudil, ale nechtějte pod něm číst celou tu práci. Myslím si, že to není potřeba. Je důležité mu ukázat nejdůležitější části té práce a říct, píšu dobře, je to takto v pořádku, pokud ale on sám přečte celý text práce, tak je to skvělý a nemusíte mít s tím žádný problém. A konečně poslední věc, pokud tam máte výpočtový software, experiment v laboratoři, model, cokoliv, tak školitel vám musí zajistit, nebo té vedoucí práce, to technické zajištění. To by mělo být na jeho straně. Důležitá věc, váš vedoucí ale není hnací silou té práce, to jste vy. Čili normálně znamená to, že vy musíte říct vedoucímu, já chci s vámi konzultovat, a ne, aby on řekl, už jsem vás 14 dní neviděl, už jsem vám neviděl měsíc, prosím vás, přijďte, že bychom se na to takhle podívali. To si myslím, že není úplně jako nutné nebo možné v reálu očekávat. Když se pak podíváme na další část, tak to je hodnocení. V zásadě jde o to, že tu práci vaši hodnotí dva lidé. Hodnotí ten oponent a té vedoucí práce. Když se podíváte na to oponenta, tak oponentem může být kdokoliv, kdo má alespoň magisterský studijní program zpravidla v oboru blízkém tomu vašemu. A tady na škole to bývá nějaký akademický pracovník nebo odborník ve daném vědním oboru nebo v daném oboru inženýrském. A on má za úkol si tu práci přečíst, napsat hodnocení a položit vám otázky, abyste odpověděli na té obhajobě. Normální vedoucí práce vaši práci přečte, zhodnotí, ale zpravidla neklade otázky. Co je důležité, je to, že vy máte nárok na to, abyste posudek od vedoucího i od oponenta měli 3 dny před konání obhajoby. A to je důležité mít. Vy ten posudek musíte dostat, vy si ho musíte ne přečíst, ale prostudovat a na všechny ty věci, které jsou v těch posudcích, reagovat, a to nejlépe tak, že za posledním snímkem své prezentace, to je to naschledanou, děkuji za pozornost, si připravíte snímky s odpovědí na otázky nebo s komentáři, na co se vás ptá oponent, případně váš vedoucí. A to je potřeba dopředu mít připravený. A abyste na to měli ten čas, k tomu jsou ty 3 dny. Takže prosím na to nezapomeňte. Když se podíváte na to, co hodnotí ten váš vedoucí práce nebo co hodnotí oponent, tak v zásadě je to mnoho věcí, které máte tady vypsané, ale když se na ně podíváte, tak vidíte, že část věcí máte šanci velmi jednoduše jakoby ohlídat si.
První je to, že on hodnotí splnění požadavku a cílu zadání, čili hodnotí to, co je v tom zadání na tom papíře, který jste podepsali, s obsahem té práce. Jednoduchá rada. Je úplně normální, že se stane to, že v případě vývojové i vědecké práce zjistím, že se odchyluji od toho zadání, protože zkrátka ten vedoucíž to zadává a nezná to řešení, tak samozřejmě zadává to velmi hrubě. Pokud k tomu dojde, nebo pokud zjistíte, že ten název už neodpovídá tomu, co mu to odpovídalo, je jednoduchá cesta a to je požádat o změnu toho zadání. Je to administrativní proces, který zvládneme, musí ho podepsat ředitel ústavu, což já standardně podepíšu, ale musíte to udělat nejpozději do 3 týdnů před obhajobou, nebo do 3 týdnů před odevzdáním té práce. Čili zvažte, jestli toto nedává smysl, nechte si ještě teďka čas, k čemu dospějete, a pak, pokud to je nutné, tak proveďte tento proces. V případě našeho ústavu se obraťte na magistru Javorčekovou, která vám k tomu dá informace, ona si to od vás i vezme a zajistíme ten proces jakoby toho nového zadání. Pak hodnotí postup a rozsah řešení, adekvátnost použitých metod, a to je to odborné řešení, o čem jsme se bavili. Vlastní přínos a originalita, to je to, co jsem říkal, to je ta přesýpací hodiny, kde na začátku a na konci musí být jasné ten challenge, ten přínos a ta originalita té práce. Pak je další bod, schopnost interpretovat dosažené výsledky a vyvozovat z nich závěr. Já jenom podotýkám, že každý ten bod je jedna známka, či v tom formuláři je každý bod jedna známka a výsledné hodnocení je průměr těch známek. Využitelnost výsledků v praxi nebo teorii. A pak další věci jsou vlastně věci, které jsou dané a které jsou vlastně formální. Logické uspořádání práce, to je dano šablonou, to musíte mít v pořádku. Grafická, stylistická úprava a pravopis. Zapněte si kontrolu pravopisu a nezapomeňte na pár jednoduchých pravidel ze střední školy. Jedno důležité pravidlo je, že odstavec jako takový musí dávat smysl a je to sdělení, které samo o sobě může stát. Či odstavcem nejsou 1 nebo 2 věty. Takže prosím, tohle to je jednoduchá věc, která dělá text textem, ale nebývá zpravidla reflektována. Další věc je práce s literaturou, abyste měli nějaký počet těch citací, ty jsou vzadu a ty citace byly správně podle ČSN ISO 690. A to hodnotí váš vedoucí, jak jste samostatně pracovali při zpracování toho tématu. Vidíte, že samozřejmě někteří to pak můžou podat různě a nemyslím si, že ten příklad, který tady vidíte, kdy student napsal, že ve své diplomové práce nic neřeší, ničeho se nedotýká a k ničemu nechci dojít a že pracuje bez tématu a bez motivace, je úplně optimální způsob, jak dosáhnout nějakého výsledku. Takže toto, co tady máte, co jsem vám tady ukázal, je text, který má před sebou váš vedoucí a má ho i oponent a on se do něho strefuje a k tomu píše komentáře. Další důležitá věc, se kterou vám ještě musím seznámit, je plagiátorství. A je potřeba vycházet z toho, že veškeré použité zdroje, které použijete, musíte uvést v práci. V těch vzadu, v těch referencích. A dodržují se 2 věci. Zákon, kterému se říká autorský zákon. Nicméně to je obecný zákon o díle a jeho původnosti. A daleko blížší je vám ta citační norma ČSN ISO 690 a doporučuji použít nástroj citace pro, kde si vytvářím ty citace přímo do té bakalářky. Ale musím vás upozornit, co je plagiátorství, protože vlastně byste mohli se dopustit plagiátorství, ani byste tušili, že to tak je. Je jasné to, že asi vydávat cizí dílo za vlastní, to asi nikdo skoro neudělá. Důležitá další věc je to, že převezmete část cizí práce bez uvedení zdroje. Upozorňuji na to, že když vykopírujete větu z nějaké práce a dáte ji do té své práce, tak zpravidla se na to přijde i bez systému na odhalování plagiátství, protože vlastně ten styl té práce je najednou třeba velmi dobrý. Ten student píše velmi špatně a najednou tam odstavec, který je skvělý. A nebo opačně, píše dobře a je tam odstavec, který je špatný. A toho oponenta nenapadne nic, než ten odstavec vykopírovat se do Google a najde okamžitě, odkud je. Takže pokud chcete užít něco z jiné literatury, to je v pořádku, tak to prosím převyprávějte svým vlastním jazykem a dejte za to tu citaci na tu literaturu. A samozřejmě je potřeba dávat pozor i na to, že byste použili své vlastní texty opakovaně, aniž byste napsali, odkud jsou. To znamená, že pokud jste třeba dělali, já nevím, vysokoškolskou odbornou činnost, soutěž a máte práci a s ní to chcete vzít, je to možné, ale musíte říct, tato část je převzatá odtud a odtud a je to moje dílo. Když se dopustíte plagiátorství, a dobře víte, že plagiátorství se dopouští velcí vědci, že bylo spoustu, nebo nějaké aféry byly v minulosti i v Brně na univerzitách, tak v každém případě je to disciplinární přestupek, který se nějak řeší, ale
Všechny ty práce, které odevzdáte, se nahrávají do systému Thesis. Systém Thesis sdílí, já nevím, kolik univerzit, včetně Masarykovy, Vysoké školy chemicko-technologické ČVUT. A on vlastně porovnává ty jednotlivé práce mezi sebou, případně s dalšími zdroji a ukáže případné shody. Čili prosím, mějte to na mysli, že tam je možné se vlastně relativně rychle zjistit, jestli je to plagiát. Další poslední věc, nebo skoro předposlední věc, je to, jak se ta práce dá užít. To užití práce se řídí tím autorským zákonem a znamená to, že ta vaše bakalářská práce je školní dílo a to je autorské dílo, které vy jste udělali ke splnění studijních povinností. A prakticky to znamená, že vy jste vlastníkem autorských práv a nikdo vás jich nemůže zbavit. Samozřejmě, někdy, když ta práce úplně dobře nevyjde, tak to nemusí být jako velká výhra, ale v případě, že ta práce je dobrá, tak to není jakoby špatné. Vy tu práci můžete využívat, jak chcete, nejste nějak omezení, ale můžete také poskytnout někomu jinému licenci, nejenom na ten text té práce, ale na ty myšlenky, které jsou v té práci popsány. To se netýká vědeckých prací, vymyšlenek, ale třeba pokud děláte návrh produktu, tak samozřejmě vy můžete dát někomu licenci na výrobu toho produktu, pokud vychází to vašeho návrhu. A samozřejmě výkon vašich práv, jako je to ve všem, může být omezen, a to tím způsobem, že vlastně VUT v Brně může dělat dvě věci. Tu práci my můžeme využívat k výuce nebo vnitřní potřebě, či můžeme jít dát dalším studentům na základní učit, ukazovat ty obrázky, to všechno je možné. A nebo pokud zjistíme, nebo se zjistí, že na té práci vy dobře vyděláváte a VUT do toho dalo nějaké peníze, třeba vám poskytlo to experimentální zařízení, laboratoře, software, tak může chtít nějakou úplatu z toho vašeho zisku, který jste realizovali. Samozřejmě, to je ještě v té pravé části toho snímku, je to spíše žert, ale jako dnes všechno ve společnosti se dá koupit, tak se dá koupit i text bakalářské práce. Nevím, jestli je to dobré nebo špatné, nicméně trošku pro vás špatné poselství je to, že zpravidla tyto agentury nedělají práci z oblasti technických věd, proč je to těžké. Či určitě, pokud byste tam šli a řekli, že chcete navrhnout jeřábovou kočku, já si myslím, že to vám neudělají a pokud by vám to udělali, tak ta cena bude diametrálně odlišná od 289 korun, protože tyto práce jsou vlastně většinou kompilační, které oni poskytují. A já jsem úplně v závěru, Radovan už se těší, ukážu vám časový plán, který vlastně ukazuje ten deadline. Ten základní deadline, který máte před sebou, že musíte odevzdat tu bakalářku, přílohy, postery, portfolio, je 26.5. ve 12 hodin. Odevzdává se to v prostřednictvím studijního systému, studisu, nahráním všech těch podkladů elektronicky. My tu práci, my to zkontrolujeme, zda je to všechno v pořádku a za 3 dny později to dáme oponentům a pak už běží ten vlastní proces. Oponentské posudky dostanete 3 dny před obhajobou a ty obhajoby v této chvíli přesné data neznáme, nicméně můžete očekávat někdy mezi 12. až 23. 6. roku tohoto roku, že proběhne obhajoba. A aktuální časový plán pro náš ústav můžete vidět na této webové stránce, kde jsou ty nové data a se aktualizují tak, jak je známe. Citát, který bych vám dal na závěr, je jednoduchý. Chcete vyniknout s bakalářskou práci, musíte pracovat, zatímco ostatní se baví. Nevím, jestli je to optimistické nebo ne. Já nebudu teď dávat úplně prostor pro otázky, ale požádám Radovana, aby pokračoval dál a Radovan vám ukáže, jak pracovat s tou bakalářkou. Tak, dobrý večer a doufám, že mě je slyšet. Tak, ještě jednou dobrý večer, já začnu s tou druhou částí, která bude trošku jiná. Cílem té druhé části je nazvaná jako handbook, je v podstatě projít s váma tu bakalářku od první až po poslední stranu, říct si, na co si kde dát pozor. Jsou tam věci jak věcné, tak formální, protože navážu už vlastně na profesora Hartla, když jste viděli, jak se ta bakalářka hodnotí, jaké jsou tam kategorie, tak je tam spousta věcí, které se týkají i formálních věcí, jako jak pracujete s literaturou, jestli umíte citovat, jak vypadají obrázky, jestli je to
pravopisně v pořádku. Takže nepodceňoval bych i, řekněme, ty formální věci, byť samozřejmě nejsou tak záživné. Primárně ta prezentace je postavená na naší šabloně ústavu konstruování, ale všechny ty věci jsou vlastně přenositelné volně na jakoukoliv jinou šablonu. Já tu prezentaci mám rozdělenou vlastně do 4 oblastí, nebo podle toho, jak ta práce, jak je dělená. To znamená, první část je zaměřena na ty dokumenty, co jsou před úvodem, před tím samotným tělem té práce. Poté je tam část, která je zaměřená na samotný úvod a faktické kapitoly té práce. Ty názvy těch kapitol tam nejsou zcela úmyslně, protože oni se liší podle toho, jakou práci máte, k tomu se vyjádřím trošičku později. Pak je tam třetí část práce, to jsou všechny ty seznamy, které tam zkrátka musí z nějakého formálního hlediska být, tak si řekneme, na co si dát pozor. A čtvrtá část jsou nějaké rady na závěr k tomu psaní, jak k tomu přistoupit, aby to zkrátka dopadlo dobře. Tak, první, co budete řešit v té práci, nebo ne asi první, co budete řešit, ale první, co bude v té práci fyzicky dané, je nějaká titulní strana. Tady je to poměrně jednoduché, přihlásíte se do svého studisu na intraportálu, v sekci Moje závěrečná práce si najdete titulní stranu, kterou máte vygenerovanou a jenom si ji stáhnete a je to vlastně první strana, kterou bude tvořit to vaše PDF-ko, které odevzdáte do systému. Co se týká zadání, tak je to vlastně úplně stejné. Zase tam máte zadání práce. To zadání je teda, nebo bylo dřív, když se to tisklo, bylo dvoustranné. Tady bych upozornil na dvě věci. V případě, říkám, těch prací, co jsou na našem ústavu. První věc je, že tady máte uvedený typ práce. Já o tom budu mluvit ještě malinko později, ale to je zcela zásadní informace pro vás, protože ten typ práce vám jasně předurčuje, jak budou vypadat ty hlavní kapitoly té práce. Druhá věc, která tam je, tak je tam nějaký požadovaný rozsah té práce. Taky se ještě o tom zmíním, ale máte tam zkrátka nějakou prvotní představu o tom, jak ta práce, jak se předpokládá, že bude dlouhá. Tak, pak přichází abstrakt a klíčová slova. Abstrakt je strašně vlastně jako zákeřná věc, protože abstrakt je možná vůbec nejdůležitější část té práce. Jsou 3 věci na té práci, které jsou důležité. Abstrakt, úvod a závěr. Ty rozhodují o tom, jestli ta práce je dobrá nebo ne. A špatné je, že zpravidla ten abstrakt i úvod, i závěr se píše až na konec, takže pokud jste v nějaké časové tísni a tyhle kapitoly jako dotlačíte už v té největší únavě, tak poté bohužel se to projeví. Já jako člen komise třeba u bakalářky samozřejmě nemám šanci si přečíst ty práce všechny, ale první, co udělám, když přijdete do místnosti, než zapnete prezentaci, tak si tu přečíst rychle abstrakt. No a když vlastně hned vidí člověk, že ten abstrakt ani jako nesplňuje to, co by mělo v abstraktu být, tak už začíná mít takovou jako zlou předtuchu, že ta práce nebude dobrá a už začínáte soudit. Jo? Takže fakt by bylo dobré podívat se na to, jak má být napsaný abstrakt. První věc, co je, není možné ho napsat dřív než nakonec. K čemu slouží ten abstrakt? Ten abstrakt vlastně jednak se podle těch klíčových slov v něm vyhledává v databázi, ale pro vás, i když budete dělat rešerši, budu o tom taky mluvit později, tak je pro vás důležitý, že vy jste velice rychle schopni říct, jestli ten zdroj je pro vás užitečný nebo ne, jestli ty informace, co hledáte, tam jsou nebo ne. Měl by mít vlastně strukturu, měl by mít klasickou IMRAD strukturu, podívejte se, co je IMRAD struktura, jsou to zkratky anglických introduction, methods, results, discussion. A mělo by tam být řečeno, co se řeší, jak se to řeší, nějaký hlavní výsledek, to vše. Rozsah se hodně liší v závislosti na typu prací. Na internetu se nejvíc uvádí nějakých 100 až 200 slov, někdy dokonce 500. Já si myslím, že do těch 200 slov je to jako optimální, prostě jeden kvalitní odstavec. Jak jsem říkal, jedná se teda o stručný přepis práce, kde prostě pár větami nastíníte, o čem ta práce je a nastíníte ten výsledek. Do abstraktu nepatří žádné obrázky, tabulky ani citace, je to zkrátka váš text. Stejně ta klíčová slova, je to 3 až 5 slov, které vlastně slouží pro vyhledávání v databázi, takže ty klíčové slova té práce většinou se vyvarujete, nebo vyvarujte se nějak, pokud byste měli nějaké slova opakující se, jak je to tady uvedeno, tak není nutné opakovat stále to jedno slovo, stačí, když tam zazní to klíčové slovo jednou.
Ten abstrakt a klíčová slova píšete jak v češtině, tak v angličtině, takže ta strana pak vypadá nějak takto v našem případě, kdy nahoře je ten abstrakt nejdříve česky a klíčové slova a potom je tam abstrakt v angličtině a ty klíčové slova v angličtině. Tak, pak přichází další stránka, bibliografická citace, zase jenom vykopírujete ze Studisu, z toho modulu závěrečná práce, zkrátka si ji vezmete, podle mě není nutné tam mít ten zdroj internetový, ale je to na vás, takže ta stránka pak vypadá takhle poměrně hole, jo? Ale zkrátka je takový požadavek, tak to tak splňte. Pak přichází dvě věci, které dáváme na jednu stranu, a to je prohlášení autora o původnosti práce a poděkování. To poděkování je nepovinné, tam můžete samozřejmě poděkovat komu chcete. V případě, že třeba chcete poděkovat, nebo že vaše práce byla dělána v rámci nějakého projektu, který financoval nějaké vzorky a tak dál, tak je určitě vhodné ho tam uvést. Pokud chcete poděkovat někomu jinému, že vám pomohl při studiu, třeba FSC Foru, klidně můžete. Dále je tam prohlášení autora o původnosti práce, taky by to tam mělo být bez ohledu na to, jak to probíhalo. To znamená, že jste to prostě vypracovali sami, že jste všechno citovali. Zkrátka tady říkáte, že si za tím stojíte. Samozřejmě později to může být použito proti vám, ale nestává se to. Takže takhle nějak vypadá ta úvodní strana, nebo ta úvodní, pardon, tady tato strana, s tím, že do té elektronické verze není potřeba se tam trápit s podpisem, samozřejmě pokud tam chcete dát, klidně dejte, na tom to asi nestojí. Tak, pak je tady poslední z těch formálních věcí, a to je obsah. Tady vlastně máte naznačeno, že nic z tohohle nepatří do obsahu, samozřejmě nedávajte obsah do obsahu, jo? Takže první věc, která bude v obsahu, je úvod a dobře bych zvážil už u toho obsahu třeba, do jaké úrovně půjdu. Pokud máte, já bych doporučoval tu práci členit maximálně do 3 úrovní, co se týká toho číslování, protože pak už se v tom stejně nevyznáte. A je otázka, když těch budete mít hodně těch podkapitol, jestli do toho obsahu generovat i tu třetí strukturu, to nejnižší. Pak už se to, jakmile je obsah, když má bakalářka 18 stran a máte 3 stránkový obsah, tak je taky divný. Takže dobře to zvažte, ale myslím si, že ty dvě hierarchické řady stačí toho obsahu. Tak, obsah je vlastně první číslovaná strana. Pokud je to dobře napočítáno, jakože by mělo být, tak to vychází na stranu 11, protože se ty strany předtím se vlastně počítají jakoby obou straně. Tak to bylo pro tu tištěnou verzi. Samozřejmě pro tu elektronickou je možný, že se to vlastně nebude počítat obou straně, tak dojdete k jinému číslu. Ale tohle bude každopádně první číslovaná strana. Tak, teď půjdeme na tu druhou, na tu zajímavější část, a to je ta věcná část té práce, ta, řekněme, nejdůležitější. Ještě než na to půjdeme, tak já bych vás nasměřoval, ať se podíváte na web ústavu, konkrétně do záložky studium, a když si vyberete bakalářské studium a ukončení studia, tak tady máte 4 poměrně důležité sekce. První je o státní závěrečné zkoušce, tam najdete vlastně ty informace, které zmiňoval profesor Hartl, je tam o délce prezentace a tak dál. Pak jsou tady zásady pro vypracování závěrečné práce, závazné termíny a směrnice. Já bych se teďka chtěl bavit o té druhé odrážce, což jsou ty zásady pro vypracování závěrečné práce, kde máte 3 dokumenty. Ten první říká to, jak by ta práce měla vypadat, jakou má mít strukturu, jak je naznačeno tady, pro nějaký typ práce. Dále je tam šablona ke stažení ve Wordu klasicky a typografické pokyny. Ty pokyny bych nepodceňoval, samozřejmě to není něčím, čím bych asi jako začínal, ale je tam třeba, jak pracovat s jednotkami v textu, kdy, jak psát procenta a tak dál, takže to bych udělal určitě na závěr, bych to projel, ať je to zkrátka správně. Pokud půjdeme na ten nejdůležitější dokument, což jsou ty zásady vypracování té práce, tak vy v něm najdete zcela zásadní informace o struktuře práce. My na ústavu rozlišujeme 4 typy prací, výzkumnou, vývojovou, rešeršně syntetickou a tu čtvrtou, kterou tady nemám, je designerská práce. Ne, že bych ji tady neměl, protože by byla méně důležitá, ale protože nejsem jako dostatečně fundovaný na to a necítím se, abych ty kapitoly komentoval, tak to se omlouvám, ta tady není. Takže najdete tam 4 typy prací a pro každou tu práci najdete přesné názvy kapitol. Teď je otázka, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Já si myslím, že je to zásadní výhoda, protože ty
kapitoly vychází, to jsme si jako nevymysleli my, ono to vychází z toho, jak jsou psány články a publikace. Takže logicky máte nějaký úvod, ten je všude. Tady je přehled současného stavu poznání, analýza problému a cíl práce, pak už se to trošičku dělí, ale zase se to sejde v diskuzi a v závěru. Já to pak proběhnu, ty jednotlivé věci, v čem se trošku liší, ale tohle je pro vás celá závazné a tu informaci, jakou máte práci, máte právě v tom zadání té práce. Jo, přímo na té druhé straně je to tam napsáno. Takže to určitě dodržte. Ty podkapitoly jednotlivý už jsou na vás, tam bych ale pracoval velmi opatrně, protože struktura těch podkapitol, tak jak říkal profesor Hartl, celá ta práce by měla tvořit nějaký logický příběh a to, jak rozbijete ty podkapitoly, jak se budou jmenovat, tak mě jako čtenáři, jako potenciálnímu oponentovi, mě to musí být jasný, proč to takhle za sebou, musím to chápat a pokud si špatně postavíte strukturu té práce, pak se to bude špatně číst a v momentě, kdy to ten oponent nepochopí, tak to samozřejmě bude špatně hodnotit. Tak, pojďme na úvod práce. Úvod je určitě věc, kterou psát nakonec. A jak bylo zmíněno v té předešlé části, jak tam byl ten trichtýř nakreslený, tak vy byste vlastně v úvodu měli být schopní během pár vět ten trichtýř co nejvíc zužít, a zasadit tu práci do nějakého kontextu, co budete řešit. Jo? Rozhodně není potřeba, já nevím, jestli u nás zabýváme třeba třením v kolejové dopravě, tak rozhodně není potřeba začínat tím, kdo vynalezl kolo a pak, že byla doba páry a pak, že přišla elektrifikace, ono to tam fakt někdy bývá v těch pracech. Prostě nepíšete encyklopedii, jo? Takže začít prostě rovnou něčím, co je vlastně jako trend. Když začnete Green Dealem, tak je to super, jo? A potom rychle zasadit tu práci do kontextu, říct, jaký je problém, kam ta vaše práce směřuje, jak se zhruba řeší, jaké jsou další nedostatky a v posledním odstavci už můžete třeba nastínit, co ta vaše práce bude řešit. Dobrá je tam ta motivace, to znamená, v případě té kolejové dopravy řešíme třeba problémy spojené s hlukem. Takže když si vezmete nějakou studii z Evropské unie, která říká, já nevím, že 80 milionů lidí v Evropské unii je zatíženo vlastně nějakým hlukem z kolejové dopravy, který je nad ten hygienický limit, tak to zní jako dostatečná motivace se něčím takovým zabývat. Co se týká těch poznámek dole, tak to už jsem zmiňoval, že až na konci práce. V úvodu samozřejmě můžou už padnout nějaké citace, určitě ano. Obecně, co citovat a co necitovat, platí to, co znáte ze studia, to znamená, když někde uvedete Hookův zákon, asi není potřeba ho citovat, pokud ho znáte, pokud ho neznáte, tak bych ho stejně necitoval a radši dělal, že ho znám a rozhodně se na něj podíval ke státnicím a vyvaroval bych se v tom úvodu nějakých klišé, prostě fakt radši ten úvod kratší a úderný. Rozsah, já tady mám jednu A4, myslím si, že není potřeba jít jako dál, samozřejmě můžete tam dát nějaký motivační obrázek. Slovo obrázek. Určitě se vyvarujte v práci všech obrázků, které nejsou potřeba. Rozhodně jako triviálních. Profesor Hartl vždycky hezky zmiňuje, fakt to tam někdy bývá v těch pracech. Když máte třeba konstrukci a teď jako je tam nějaká volba ložiska a je tam obrázek vždycky jako kuličkové ložisko a pod tím je nápis ložisko. Jo, pak jdete dál a je tam prostě volba nějakého termočlánku pro měření teploty a je tam prostě fotka nějakého toho švába, toho termočlánku a pod tím je napsáno termočlánek. Jo, tak tomu se fakt vyvarujte, protože to působí, vlastně to působí směšně. Jo, dávejte tam jenom ty obrázky, které něco přináší, protože jinak nemá cenu je tam mít. Tak, přehled současného stavu poznání. To je kapitola, která strašně bolí. Strašně. Protože ten čas, který vyžaduje sepsání téhle kapitoly, nebo ani ne tak sepsání, ale to nastudování je enormní, naprosto enormní. A mně se docela líbí hláška, kterou říkal tuším Albert Einstein, že říkal, že když má nějaký problém, tak 90 až 95% toho času věnuje přemýšlení a studování o toho problému a 5 až 10% tomu samotnému řešení. Jo, teda jako nejsem Einstein, to je asi jediný, co máme společného s Albertem, ale fakt je potřeba dobře nastudovat tu problematiku
A k tomu potřebujete literární zdroje. Jaké zdroje využívat? Samozřejmě záleží, jakou máte práci. Pokud to budeme dělit teďka na tu výzkumnou a na tu vývojovou, to znamená konstrukční práci a nějakou práci, kde něco měříte v laboratoři, tak pro tu výzkumnou práci pro vás můžou být zcela zásadní odborné články v databázích, jako je Scopus nebo Web of Science. Samozřejmě nevyhnete se cizojazyčné literatuře, řekněme si to na rovinu, jako najít kvalitní literaturu v češtině k věcem, které jak se řeší třeba u nás, jako je třeba biotribologie, je jako nesmírně těžký, takže tam se nejde tomu vyhnout. V případě konstrukčních prací to můžou být weby, nebo můžete se podívat na databázi patentů na Google, ty jsou zase cizojazyčný. Samozřejmě můžete využívat další zdroje, jako je firemní literatura nebo nějaké závěrečné práce. Pozor tady i na ty učebnice, můžete samozřejmě z toho něco použít, ale neměla by ta práce na tom být postavená. Jo? Zvlášť třeba u těch závěrečných prací, tam je stejný problém vlastně jako s Wikipedií. Wikipedie je skvělá věc, jo? Ale problém je, že ty informace neprošly žádným recenzním řízením. Já tam můžu napsat cokoliv. Jo? Když se teď rozhodnu, že první Newtonův zákon přejmenuju na první Galasův zákon, tak než si to někdo všimne, tak to tam chvilku bude. Jo? A vy to třeba ocitujete v bakalářce. Takže fakt se tomu vyhýbejte. Tady je informace přednostně pracovat s primárními zdroji. To znamená, vy byste měli vlastně si dohledat ten zdroj, z kterého chcete citovat, přečíst si ho, a ne citovat na základě toho, že někdo citoval tu publikaci, protože vy nevíte, co on s tou informací udělal, jakým způsobem si ji ohnul a tak dál. Citační styly, jak citovat. Máte skvělý nástroj, což jsou citace pro. Máte možnost Mendeleje, což je skvělá věc. Můžete si stáhnout plugin do Wordu a ten vlastně ty citace do velké míry vyřeší za vás. Je potřeba si nastavit správný citační styl. Máme citační normu ISO 690. Je potřeba, aby ty citace alespoň vypadaly jako podle normy ISO 690. Myslím si, že nikdo na světě té normy úplně nerozumí, ale z velké části jde poznat, jestli respektuje, ona má několik variant, takže je potřeba se podívat, jak se cituje. Doporučuji i stránky pana Boldiše, Boldiš.cz, ten se o tom hodně zabývá, má hodně vzorů, jak citovat třeba šedou literaturu, takový ty katalogy a jak se cituje webová stránka, když tam nejsou všechny ty informace, nebo jak citovat věci, jako jde citovat třeba e-mail nebo rozhovor, jo? Tak pokud byste to potřebovali, tak tam to najdete. Tak to je k těm zdrojům. Ty zdroje jsou zcela zásadní, protože bez vhodných zdrojů nemůžete mít správnou rešerži. To prostě nejde, jo? Co se týká kritické rešerže, nebo té samotné rešerže, tak vy byste měli, to je největší problém té rešerže. Jak k ní přistoupit? Já k tomu mám pak druhý snímek. Já tam možná teďka chvilku skočím. Tohle je nějaká moje rada, jak bych přistupoval k rešerži. Podle mě je jako nesmysl chtít rychle psát. To prostě nejde. Vy musíte strašně moc toho přečíst a nějakým způsobem, který vám vyhovuje, najít si svůj způsob, jak ty jednotlivé informace zpracovávat, jak si je uchovávat a co z nich zapisovat a co vyřazovat. Jo? Musíte si udělat jako vlastně obrovskou kartotéku v hlavě a nějak to řadit a pracovat s tím. Jako nejde vzít článek a teď prostě začít postupně to přepisovat do Wordu, protože to nutně povede na to, že tam bude strašně moc balastu, který nebudete potřebovat. Ty texty budou každý vlastně jiný. Podle toho, jestli ten článek bude dlouhý nebo krátký, tak podle toho budete mít vy ty texty ve Wordu, to nedává žádný smysl. Skvělý jsou vlastní poznámky, z toho si stavět nějaký myšlenkový mapy, třídit si ty informace. Já když si dělám třeba rešerži a čtu články, tak to dělám tak, že když čtu ten článek, tak pokaždé, když mě něco zaujme, tak si tu informaci vypíšu a dám tomu nějaký příznak, jestli to patří, jestli je to zajímavá informace třeba do úvodu nebo do metod, nebo jestli bych měl použít tuhle tu informaci v diskuzi. Takže ten článek ve finále jeden mi do toho mého vstoupí třeba 6x. V různých částech ho odcituju podle toho, jak se mi hodí. No a nebo dojdu zkrátka k tomu, že není potřeba. Když to takhle uděláte a rozdělíte si to, tak potom ta rešerže lze napsat. Ale nejde to naopak. Nemůžete začít hned psát, nebo myslím si to. Potom, když to takhle máte, tak samozřejmě vy si u toho musíte pokládat nějaké otázky,
když třídíte ty informace, protože vy potřebujete, že internet je plný informací a je strašně těžké se vyznat, které jsou vhodné a které ne. Takže si pokládejte prostě otázky, jestli tohleto, když budete stavět nějaké zařízení a uvidíte nějaký článek nebo nějakou knihu o něčem podobném, tak jestli tohleto je skutečně pro vás vhodné, jestli skutečně ta informace je hodnotná. Ta práce bakalářská není moc dlouhá, a ten text by měl být efektivní a neměly by se tam objevovat věci navíc. Jo? Protože není nic jako víc frustrujícího, než když z pozice oponenta to čtete a vlastně si furt říkáte, proč to tam je v té práci. Jo? Je potřeba, aby to na sebe jasně navazovalo, aby to tvořilo ten příběh. Takže odpověď na tyhle otázky, jestli ty výsledky mapují moji problematiku, jestli jsou za jiných podmínek nebo ne, protože to je pak zase důležité pro diskuzi, jaká jsou zjednodušení experimentu. Zkrátka u té rešerše je potřeba fakt přemýšlet a dělat si poznámky a nějakým způsobem si to třídit. Tady jsou teda ještě jednou ty nějaká myšlenková mapa. Myslím si, že dá se na to stáhnout spousta nějakých free softwarů. Po případě si to dělat prostě ručně, myslím si, že to je taky super, protože zase k vlastním poznámkám máte nějaký svůj vztah. Poté přichází dvě podkapitoly v kapitole 3, který vlastně teď přijde tady se zlomí ta práce, jestli je dobrá nebo špatná. Kdybych měl 10 vteřin na tu práci 20, tak se podívám sem, protože vy máte vypsat analýzu problému, což vlastně je už nějaký nastínění bylo v úvodu. Vy řeknete, jaká je problémová situace. Jo? Vymyslím, kdybych třeba navrhoval sportovní hodinky, tak bych třeba řekl, že, nevím, že na trhu chybí hodinky pro sportovní hodinky, pro potápěče, dostupné v nějaké cenové kategorii, splňující nějaké parametry. To je analýza problému. Analýza a zhodnocení rešerže je to, že tu rešerži, co jste celou napsali, skondenzujete prostě do pár chytrých odstavců, ale ne tak, že je promažete, ale že porovnáváte to mezi sebou, že řeknete, zkrátka, na trhu jsou tyhle ty produkty, produkty typu 1 obsahují tyhle ty senzory, produkty typu 2 tyto senzory a mezi tím ale není žádný link, žádný produkt, který by splňoval obě dvě ty varianty. Zkrátka, už pracujete, vy to vlastně hodnotíte kriticky. Jo? A teď přijde třetí část a to je cíl. A já jako oponent musím hned pochopit, jaká je vazba mezi problémem, tou problémovou situací, tím, na co jste přišli v té rešerži a tím cílem. A pokud tyhle tři věci spolu nesouvisí a jako nehrají, nezapadají do sebe jak pucle, tak je něco špatně. Tak máte buď špatnou rešerži, nebo jste ji špatně zanalyzovali, a nebo ten je jako, není nic horšího, než když si přečtu analýzu rešerže, strašně moc věcí, vy jste nastudovali, pak jste to popsali a teď přijde cíl práce a on s tím nesouvisí. Nebo se tam objevují úplně, a stává se to, najednou se v cíli objeví úplně nové nějaké pojmy, které do té doby v té práci nebyly zmíněny. Tak je něco špatně. Tady tyhle ty tři podkapitoly spolu musí hrát. Pak přijde cíl a ten cíl by vlastně měl vypadat ideálně tak, že vy máte nějaký cíl zadaný v té práci, dost často je obecný ten cíl. To znamená, jak jsem říkal s těma hodinkama, obecný cíl může být třeba konstrukce sportovních hodinek pro potápění. To je obecný cíl. Já udělám tu rešerži, celý to nastuduju a tady je moje místo na to, abych ukázal, že jsem něco nastudoval a upřesním ten cíl. To znamená, klidně ta věta může být stejná, nebo ji rozvedu, že napíšu, jaké budou obsahovat senzory, co všechno ty hodinky musí umět. Po případě tam můžu dodat buď bodově, nebo nějakou tabulku parametrů, co všechno je jako mým cílem, aby v těch hodinkách bylo. Že když to nastuduju, tak asi zjistím, že asi jako potápěč nebudu potřebovat třeba NFC platbu, že jo, to asi nevyužiju, ale je třeba potřeba, aby tam bylo, já nevím, že tam musí být sledování rychlost vynoření, že to je nutné, jo, nebo že jestli budu trvat na tom, jestli tep mi bude monitorován opticky tady, nebo jestli budu mít pás. To jsou zcela rozdílné potom požadavky na tu konstrukci. Takže vy tady musíte ukázat, že jste na základě toho, jak jste nastudovali tu literaturu, vystavili správný cíl. Je tady ta zkrátka smart cíl, to znamená, podívejte se na to, je to zkrátka, měl by být ohraničený ten cíl, měl by být jasně definovaný, časově ohraničený, je tam zkrátka několik požadavků, tady jsou vypsány ty pojmy a proč by to tak mělo být? Protože zase já jako oponent, když dostanu to práci a byl by tam jednoduchý cíl, návrh sportovních hodinek,
vy uděláte sportovní hodinky a měli byste za A, to je jako, vy jste to splnili, ale i když by ta práce byla špatná. Takže vy tady musíte vydefinovat nějaký jasně definované parametry, to je jak když si vybíráte telefon, že jo, to dělal asi někdy každý, tak pro vás může být třeba důležitá, teď vás nechci urazit, vás mám rád, někoho jiného, pro vás, ne, vy jste taky dobrý. Třeba pro někoho je důležitá cena, pro někoho bude důležitý, jaký má rozlišení fotoaparát, někoho bude zajímat čistě vzhledová věc, jo, tak ten si koupit třeba jiný produkt. Takže jde o to, že každý máte nějaké jiné požadavky na ten telefon a podle toho si ho vyberete. A ta práce musí jasně říct, co jsou ty požadavky, protože ne všechny jsou splnitelné. Takže řeknete, co je pro vás priorita, co bude splněný a já potom jako oponent mám možnost kontrolovat na konci, jestli tyhle ty požadavky byly splněny. Podívám se a řeknu si, a jo, tak ty jeho hodinky umí tohleto, tohle nakonec nesplnil, ale v diskuzi mi vysvětlil proč, protože se třeba ukázalo, že to nejde. Při nějaké třeba kvůli hmotnosti nebo něco, takže vlastně tomu odpustím a dostane stejně A. Jo? Takže je potřeba tady jasně definovat to zadání. Tady jsou příklady nevhodného cíle. Tady šlo, vyhýbejte se slovům, který jako dráždí, jako optimalizace a podobně, protože jako říct, že vaše řešení je optimální, to prostě vlastně jako nejde. Nebo takové, jako, že jsou neurčité, velmi krátké, zkusil bych to skutečně rozvést na základě té rešerže. Tady je poznámka, která si myslím, že je zcela zásadní. Jak říkal profesor Hartl, není v silách vedoucího, aby všechno několikrát četl, aby to nebylo takové ubíjející. Takže minimálně, co bych chtěl z pozice studenta, tak bych chtěl tyhle ty kapitoly jako cíl práce a tu analýzu té rešerže, tak to bych chtěl, aby si přečetl můj vedoucí, aby mi na to řekl svůj názor, protože ty jsou zcela rozhodující. Tak, pak přichází materiál a metody. A to pouze, teďka pozor, tohle platí jenom pro ty výzkumné práce. U výzkumných prací je materiál a metody, u vývojových nebo konstrukčních pak budou nějaké koncepční návrhy, to bude později. Takže v případě výzkumné práce jsou materiál a metody. Tady si naopak myslím, že to je kapitola, která je vlastně jako nejjednodušší napsaní. Ona se strašně dobře píše, protože když jste udělali nějaké experimenty, tak většinou víte, jak jste je udělali, jaký jste použili zařízení, jaký jste měli vzorky, jaká byla teplota, jak ten experiment probíhal, co byla měřená veličina, co se z toho hodnotilo. Tak tohle prostě všechno sepsat. Bohužel to někdy vede k tomu, že tím, že je to takhle jednoduchý, tak pak má student někdy jako tendenci to trochu odbít. A to se pak strašně podepíše na té práci, protože já zase musím chápat, tady musíte prostě rozčlenit, jaký byly typy testů a já to musím potom vidět v těch výsledcích. Musí to spolu korespondovat. Takže naprosto ideální je očíslovat například, že děláte 3 typy testů, pojmenovat je a pak v úplně stejném gardu psát kapitolu výsledky. U těch materiálů a metod, zvlášť když používáte třeba víc zařízení, když na jednom zařízení měříte, já nevím, tření, pak to vezmete, změříte tvrdost, pak jdete na profilometr, změříte topografii, tak je prostě potřeba pracovat s nějakými schématy, tohle je schéma teda konkrétně nějakého průběhu experimentu, to je ale jedno, ale zkrátka používat jasně graficky, jak to šlo za sebou, aby ten člověk to chápal a vy jste to jenom komentovali v textu. Obecně platí, že je nějaká ta poučka, že obrázek vydá za 1000 slov, když je správný, ono to tak jako je. Takže používejte tady tyhle ty nějaké obrázky, tabulky, které v těch metodách jasně demonstrují, jak ten test byl prováděn. Navíc, když to uděláte graficky hezky, já neříkám, že tohle je zrovna jako úžasný, ale když to uděláte graficky přehledně, tak pro vás, vy to pak použijete v té závěrečné prezentaci. Kde zvlášť té závěrečné prezentaci, tam nemáte čas na to, aby tam, už tohle je strašně moc textu do závěrečné prezentace, jo? To si myslím, že je maximum, jako textový na slajdu. Vy byste měli používat mnohem více těch grafických efektů. Tak, takže jak jsem říkal, popis testovacích zařízení, metody, jo, a třeba tady uvést, jak jste přistupovali k tomu, nepodceňoval bych statistiku. Jo, napsat třeba, kolikrát či bylo měřeno, co se vyhodnocovalo za statistické veličiny a tak dále. Tak, co se týká výsledků potom, které jsou v té výzkumné práci, tak u těch výsledků zase platí to, co už bylo zmíněno, že ne všechno je do té práce potřeba dávat. Když se vrátím ke svým hodinkám, které teď navrhuju tady virtuálně, tak pokud bych třeba testoval,
co by se tam dalo testovat. Pokud bych třeba testoval výdrž baterie v závislosti na teplotě, kde se budu pohybovat, to bude asi jiná, tak asi není dobrý do té bakalářky dát prostě 80 časových křivek, než se to vybilo, jo? To by asi jako nebylo moc zajímavý, takový rovný čár, jak klesá ta. Ale udělám to, že z každého toho testu si vezmu jenom tu dobu a vynesu to do jednoho grafu. To přesně říká tady tohleto. Je prostě potřeba, máte nějaký graf, něco změříte, z toho uděláte nějakou analýzu a to pak třeba přenesete. A třeba takovýhle jeden graf může vlastně ve finále obsahovat data třeba z 100-150 měření. Takže není to tak, že tam dáte všechny ty křivky. Samozřejmě, když jsou podstatné, tak je tam dejte čas, něco můžete teoreticky, když byste moc na tom trvali, tak je lepší to dát alespoň do přílohy. Ale je potřeba v těch výsledcích pracovat s tím nějak rozumně, nesnažit se prodat všechno, protože když tam dáte hodně výsledků, tak se v tom ztratí stejně ty podstatný. Všechno v grafech, v tabulkách, to je jasný, využívat statistické veličiny, opravdu bych to dělal, protože pak se vás na to někdo zeptá u té obhajoby a vypadá to jako hrozně hloupě, když k tomu nevíte jako pojem nějaké opakovatelnosti, nebo jestli jste počítali nějaký směrodatný odchylky a tak dál, protože samozřejmě to pak jako zhazuje významnost těch výsledků. Obecně byste měli popisovat hlavně trendy, co je prostě zajímavý, celkový trendy a popřípadě jenom poukázat na nějaké zvláštnosti a odchylky, takže dávkoval bych ty výsledky nějak stravitelně. Kapitola výsledky je vlastně, pokud rozumíte tomu, co jste naměřili, tak je kapitola, která se dá napsat velmi rychle, protože vy jenom popisujete ty dobře připravené grafy a jak je tady dáno červeně, vy vlastně neděláte žádnou analýzu těch výsledků ve smyslu, že byste to porovnávali s literaturou nebo říkali, co to znamená pro ten váš, řekněme, obor. Vy prostě napíšete, co jste naměřili, jak to vyšlo, ale už nepíšete, co to znamená, kde může být problém. To je diskuze. Tohle tam fakt nemíchejte, protože si vlastně vykrádáte tím tu diskuzi, která je zcela zásadní pro hodnocení té práce a navíc se to pak stává nepřehledným. Ještě jeden tip, kdybych vám měl dát, když máte, nevím, budete mít ve finále třeba 8 nějakých grafů, které půjdou do výsledku, snažte se to popisovat stejným způsobem. Co graf, to ideálně nějaký odstavec, nebo víc, jo, ale zhruba stejným způsobem, nezabíhat někde úplně do podrobností, pak nějaký graf zase méně, působí to divně pro toho oponenta. Píšte to prostě konzistentně. Tak, když se vrátíme teďka ke konstrukční práci, tak místo materiál a metody jsou tam koncepční řešení. To jsou vlastně řešení, když navrhujete nějaké zařízení, já se vrátím zase ke svým hodinkám, tak když bych navrhoval ty hodinky, tak jedno z řešení může být, ty to samozřejmě velice jako zjednoduším, ale jedno z řešení může být, že budu mít teda kulatý ciferník, jedno může být, že budu mít hranatý ciferník a třetí, a mezi tím může být ještě kombinované řešení, že jednou ten senzor bude teda tady, to znamená, že mi naroste ta tloušťka, jednou bych mohl udělat slim variantu, když budu mít hrudní pás, ale i u té slim varianty se musím dostat nějaké další senzory. A vy tady rozpracujete ty řešení, uděláte nějaké schémata, dáte komentář k těm řešením, které, co, jaké má výhody, nevýhody, a nakonec nějaké vyberete a to bude to výsledné řešení, které vy rozeberete. Tady jsou na slajdu nějaké schémata. Já jsem je sem dal proto, protože obecně, nevím, jestli to ještě platí pořád, ona se ta doba jako rychle mění, ale myslím si, že studenti poměrně rádi jako modelují, je to asi záživnější než 2D kreslení, což asi tak jako je, ale do těch konceptů se fakt moc nehodí 3D modely, protože v momentě, kdy tam dáte 3D model, ty prostě uděláte nějaký print screen nebo nějaký nešetrný řez, tak většinou na tom není nic vidět, jo. Fakt, takovýhle jednoduchý schéma, kdy já na první pohled jsem schopen porovnat dva koncepty, tady jasně vidím nějakou část, která je podobná tady, jednou vidím, že tady je elektromagnet, pak tady popíšu, že tady místo elektromagnetu je nějaká pneumatická větev, tak je výrazně lepší. Je to výrazně lepší i do té prezentace, protože i na těch projektorech potom kolikrát ty barvy se posunou a máte tam nějaký model, kde je 30 dílů, fakt to jako je divný, nic na tom nejde vidět. A navíc to pro vás znamená, že vy budete ztrácet čas tam, kde byste ho neměli ztrácet, že budete modelovat ty koncepty a o tom to vůbec není. Vy byste měli jenom načrtnout, promyslet a pak vybrat a rozpracovat ten finální. Takže já bych váma do takovýchhle nějakých jednoduchých konceptů, popřípadě samozřejmě můžete na to jít jako více technicky, bez těch barev, to už je na vás, ale tohle vidí ta komise ráda, ale nějaké 3D modely
většinou nevedou jako k lepšímu výsledku. Jak je tady napsáno, ty koncepty se nerozpracovávají do detailu, protože klidně, vlastně pokud umíte dostatečně dobře kreslit rukou, klidně můžou být nakreslené rukou, i to se dá. Teď, jak udělat koncept, když navrhujete nějaké jako větší zařízení? Není to tak, že byste měli, tohle je nějaký dvoudiskový zařízení, poměrně velký, a není to tak, že když se tohle navrhovalo, tohle byla ta diplomka, tak to není tak, že byste udělali jako tři varianty různý úplně toho zařízení jenom proto, abyste naplnili to, že máte koncepty. Tak to nemusí být. Vy můžete klidně říct, že byla zvolena na základě literatury tahle kombinace dvou disků, která je prostě běžná, nejběžnější v literatuře. Stejně tak byly zvoleny pohony tyhle, protože třeba byly dostupné. A že vlastně vaše koncepty se budou zabývat jenom částí toho zařízení. Jo? Můžete říct, že třeba zcela zásadní je tady tohleto, což je zátěžný člen, a že budete řešit, jestli je vhodný na to vzít, já nevím, nějaký kuličkový šroub, hydrauliku nebo nějaký elektroaktuátor a budete řešit tohleto. Pak stejně tak můžete říct, že budete řešit, tady je takové zavěšení disku, které umožňuje měření třecí síly, tak jestli budete řešit, že to budete měřit takto přes zavěšení, nebo budete používat nějaký snímač kroutícího momentu, a to máte další. Takže můžete mít ty varianty, můžete mít jedno zařízení, jednu variantu, a jednotlivé dílčí uzly můžou mít své varianty. A to můžou být ty koncepty. Jo? Takže nemusíte konceptovat celé to zařízení. Ale to fakt záleží na tom, jaké máte zadání. Myslím si, že tohle je docela pěkná ukázka toho, jak jde zvládnout schéma. Kdybych místo toho hledal 3D model, tak tady ty kardany a převodovka a spojka, jako jo, bude to vypadat fakt dobře, ale ta informační hodnota bude menší. Tak, tady je ještě jednou něco k tomu, jak přistupovat potom k popisu té konstrukce, těch konstrukčních řešení. Tohle už je vlastně konstrukční řešení, to co budete rozpracovávat, to vaše vybrané, čili to jakoby na, to jsou vlastně výsledky té práce. Tak tady je ukázka z nějaké bakalářské práce nevhodného 3D modelu, když ho tam takhle dáte, říznete, na tom nejde v podstatě nic moc vidět. Jo? Jsou tady nějaký díly, ale jak to chcete popsat? Nic na to nevidíte. Je varianta, když dáte nějaký pěkný pohled, dáte tam nějak pozice, tak pak se to už dá popsat v 3D, proč ne? To už by vypadalo vlastně i docela dobře do prezentace. A nebo se zkrátka držte nějakých ISO pohledů, co umožňují ty 3D modeláři, a tohle už má ten technický punc. Ale bylo by dobré, když je něco v řezu, tak nevymlouvat se na to, co zkrátka, že ten software vám tam nedá šrafy, nebo že tam nejsou osy, to vám nikdo neodpustí. A fakt, to působí dráždivě, protože když nepoznám na první pohled, jestli je to plech nebo rotační součást, jenom protože tam student nenakreslil osu, tak je to škoda. Takže pozor na to. Tady jsou ještě ukázky těch řezů, když máte nějaký řez a doplníte tam ty osy, šrafy správně, jak to má být, tak i z toho 3D modelu se dá určitě vycházet, ale fakt bych radši volil nějaké ISO pohledy. Tak, dostáváme se do kapitoly diskuze, která je za mě nejtěžší napsání. Není nic složitějšího, než napsat diskuzi. Si pamatuju, když jsem psal diskuzi k disertační práci, tak já jsem ji četl a přepisoval třeba 15krát. A přitom to nebylo zas tak dlouhý, to bylo 6 stran textu, bez obrázku. Ale prostě byla to strašná morda. Protože je to, tam musíte vlastně, tam se ukáže, kdo nastudoval dobře tu literaturu. Jo? Jde o to, že pokud máte tu výzkumnou práci, když jste něco změřili, tak vezmete ty výsledky, které jste jenom předtím suše popsali, a teď je tady přichází ten moment, kdy se ten trichtýř, jak říkal profesor, začíná zpátky rozevírat. Vy začnete zase popisovat, co ty výsledky znamenají pro tu oblast, do které jste to řešili. Děláte tam nějakou konfrontaci s těmi studiemi, které jste předtím nastudovali, říkáte, jestli je to v souladu s teorií nebo ne, pokud ne, čím to je, kde nastala chyba, nebo že jste měli třeba jiný typ experimentu, co se na základě těch výsledků dá vyvodit, jak by se mělo pokračovat. Tady vlastně zhodnotíte, z toho, když si přečtu to, tak musím z toho mít jasně pocit, že ta práce k něčemu byla. Co se týká konstrukčních prací, tam je dobré udělat rozbor toho zařízení, říct, jaké to má limity, třeba konstrukční, že jste zjistili, že třeba na základě modální analýzy je maximální, nebo je dobré provozovat to zařízení na těchto frekvencích. A současně byste se tam měli vymezit vůči tomu cíli, to znamená, že jste chtěli, aby to splňovalo 5 základních parametrů, ty moje hodinky, jestli to splňují nebo ne. Měli byste říct, můžou tam být samozřejmě i abstraktní cíle, to znamená jako třeba bezpečnost produktu, tak k tomu se vyjádřit. Zkrátka, tady je prostor pro to, abyste ukázali,
že ta práce k něčemu byla. Pokud máte tu práci rešeržně syntetickou, tak si myslím, že to je o to důležitější. Protože rešeržně syntetická práce, jak říkal profesor, je to kompilační práce, takže vy vlastně výsledkem té vaší práce je rešerže, to, že jste to nastudovali, a teď musíte v té diskuzi prokázat, že jste schopni všechno to do sebe spojit a vyvodit z toho nějaký závěry. Udělat vlastně ten výsledek. Zatímco u těch prací předtím je výsledek v té předchozí kapitole a diskuze je ten komentář k tomu, tak u té rešeržně syntetické práce je výsledkem ta diskuze. A to se přiznám, že přestože vlastně jako tahle ta práce zní jednodušeji, rešeržně syntetická, tak tohle bývá problém u obhajob. Když člověk tam bouchá ty slajdy o té rešerži a teď dojde najednou k té diskuzi a jenom to nějak jako zhrne a nic z toho neplyne, tak ta komise je z toho taková jako, tak teda, co z toho, proč se to dělal, jako, nebo co jste vlastně zjistil, co je váš poznatek. Takže tady bych byl fakt opatrný. Tak, závěr. Asi nejdůležitější věc, závěr není rekapitulace kapitol. Nepíšte závěr způsobem, že v první kapitole bylo tohle, v druhé tohle, v třetí tohle. O tom závěr není. V závěru se máte vymezit právě k tomu. Můžete říct, co se dělalo, čeho se dosáhlo, navrhl jsem hodinky, které umožňují tohleto a tohleto. Vůči ostatním produktům si stojí takto a takto. Jak je tam napsáno, čím je práce inovativní, jsou zcela výjimečné, třeba mají nejnižší váhu na trhu. A můžu nastínit další pokračování, co by se mělo dělat. Ale když si přečtu závěr, tak musím se dozvědět o tom výsledku, nikoli o tom, že tam byla nějaká kapitola, současný stav poznání. To tam nepatří. Rozsah taky, 1A4. Do 1A4. Teď jdeme na tu třetí část, asi myslím, že je poměrně jednoduchá. To jsou ty seznamy. Tady těm seznamům, vy tady máte vypsaný, jaký by ty seznamy tam zhruba měly být. V těch zásadách pro vypracování, jak jsem říkal, tak tady se na to podívejte, protože tam je napsané to řazení listu, jak to má být. Dokonce tady v tom dokumentu máte i v tom prvním, tak jsou tam nějaké komentáře k těm kapitolám, co jsem teď říkal, je tam nastíněno, co by mělo být v diskuzi, co by mělo být ve výsledcích, tak se na to podívejte. Když to rychle proletíme, ty závěry, tak první je seznam použitých zdrojů. Já bych to vůbec nepodceňoval, protože upřímně řečeno, když jsem v komisi a nečetl jsem tu práci, tak si přečtu abstrakt a pak jdu většinou na zdroje. Zajímá mě, co bylo za zdroje. Jo? A teď, když tam vidíte, že je tam 10, samozřejmě tady trochu funguje wow efekt toho většího množství zdrojů. Bohužel to tak jako je. A druhá věc je, ale co to je za zdroj? Když prostě vidím, že tam je 6x nějaká webová stránka, tak si říkám, tyjo, to je vlastně jako divný. Tady jsem vybral schválně něco, co vypadá vlastně docela lidsky. Jsou tady vesměs, jo, jsou tam nějaký ISSN, DOI nebo něco takového, to znamená, že jsou to články, navíc působí dobře, je to prostě anglická literatura. Takže držel bych se toho, nepodceňoval bych ten seznam zdrojů, samozřejmě vy musíte stejně citovat v té práci, takže snažte se to nastudovat fakt co nejvíc a trochu to prodat. Z hlediska vizuálního, jeden tip, tohle je jediná kapitola, kterou bych nerovnal do bloku. Ona pak vypadá hrozně divně, když to zarovnáte do bloku, tak se to celý rozpadne, nechte to prostě vlevo. Využíval bych tu normu, využíval bych Mendeleje a citace pro, to jsme říkali, jednotný citační styl určitě. Většina zdrojů musí být relevantních. To znamená, já když to projíždím jako oponent, tak samozřejmě tam můžou být nějaké weby, nějaká knížka, protože jste potřebovali obrázek, když to teda doufám nebyl obrázek ložiska. Takže to tam může být, ale nesmím dojít k tomu, že 80% je balast. Musí tam být nějaký věcný zdroje. Tak, jedna věc, když to narvete do toho citačního nějakého manažera, on tam strašně často dopíše, že to je online, protože vy to děláte jako online, ale online zdroje jsou jenom ty, které jsou jenom online. A tady tyhle články veškeré zůstávají někde, buď jako jsou v PDFku, nebo vycházejí tištěně, takže to není online zdroj. Online zdroj je jenom ten, který může zítra zmizet, nebo ho může někdo přepsat. Článek nebo knihu nikdo nepřepíše ani, takže vymažte ty online věci. My obecně používáme formu citace odkazování pomocí hranatých závorek s číslem, řadíme je chronologicky podle toho, jak jste je použili v textu, což je pak skvělý, protože když tam něco přidáte, tak to musíte celý přečíslovat, ale když používáte právě citační manažer, tak on vám to hlídá, ten Mendeley, jo? Nebo třeba křížové odkazy. Ty citace dávejte hned, když zazní ta informace, nedělejte takový to, že je odstavec a pak je 6
6 nějakých zdrojů za odstavcem, protože já z toho pak nemám šanci se podívat, teda když mě nějaká ta informace zajímá, v které té literatuře to bylo. Tak, potom seznam nerovná do bloku jsem říkal, takže zkuste to udělat tak, aby to i vizuálně vypadalo dobře a sami se podívejte zpětně, jestli jako vypadá hrozně blbě a fakt se to jako stává, když otevřete ten seznam použitých zdrojů a teď to začne, takový to peklo. Wikipedie, strojnické tabulky, pak přijde šigli, to si říkám aspoň něco, ale to je fakt jako špatný. To vlastně znamená, když, pokud pro svou práci nepotřebujete literaturu, tak buď jste geniální, anebo něco špatně. Tak, pak jsou tam další seznamy, já to v rychlosti proletím. Jsou tam seznamy použitých zkratek a symbolů. Tady bych, já bych nepodceňoval tu vizuální stránku. Zkusil bych to udělat nějak normálně. Tady mám něco zakroužkovaného, pravděpodobně znamená, podívejte se právě do toho, co se, když píšete nějakou proměnou, tak co je kurzivou a co je rovně, index versus to základní písmeno, je to jinak. Seznam použitých grafů a obrázků, odmazal bych tam, vám to tam nageneruje, když tam máte nějaký zdroj, tak vám o tom nageneruje tu citaci, tak to bych odstranil, to vypadá taky divně. Vyvaroval bych se názvům, které jsou extrémně dlouhé, protože pak vám to naskáče tady na 2-3 řádky a vypadá to taky blbě, stejně tak u tabulek, jo? Ale to už jsou vesměs formální věci, pak tam může být seznam dalších příloh, to může být nějaká fotodokumentace zařízení, popřípadě třeba seznam výkresové dokumentace, co k tomu patří, ale to už jsou fakt drobnosti. Tak, teďka nějaké rady na závěr. První, co je, tak já bych se seznámil, to vlastně vede na to, co říkal profesor v té úvodní přednášce, z požadavky na tu práci, protože když děláte nějakou práci, měli byste vědět, jaký je na ní požadavek. Jo? Nedělat to jako subjektivně, že jste si mysleli, to pak může být docela blbý. Takže podíval bych se na tom, co univerzita k tomu poskytuje, popřípadě dané pracoviště. Jak tady je napsáno, kvalitní bakalářka rovná se prostě rešerže, promyšlená rešerže a struktura. Jak jednou dáte nešťastnou strukturu a ten čtenář to nepochopí, tak pak i ta práce může být dobrá, ale prostě bude hodnocená špatně. Pozor na ty úrovně. A zásadní věc, komunikace s vedoucím. Já bych se snažil být váma využít co nejvíc, využít v tom smyslu bavit se o tom, protože on má nějaké zkušenosti a když vám pomůže s tou strukturou toho textu, tak se spousta věcí dá zachránit dopředu. Já jsem letos svého bakaláře ještě neviděl, jsem z toho lehce nervózní, doufám, že on taky. Tak, pak jsou tady dvě věci, které bych už tady taky padly v té první části. Vy máte možnost buď na Woodber, anebo přímo na ústavu filtrovat a hledat již obhájené práce. Myslím si, že to je dobrá věc se na to podívat. Ale zkuste jednu věc, zkuste si o to držet odstup. Protože je blbé, když najdete něco jako podobného a teď si řeknete, jo, tohle tam má, to je vlastně dobrý, to bych taky mohl použít a už to začíná vést jako na to, že to začnete podobně strukturovat a pak, aby nebyl nějaký pak problém s tím plagiátem. Takže jako rozumně. Tak, nějaké rady na závěr. První rada, která je, nikdy nedělejte takovýhle slide do prezentace. To by mě vyvrátilo, kdybych byl v té komisi, ale já jsem si to sem napsal, protože je hodně hodin a už jsem starší. Takže první rada, která je, psát ve vhodných časech. Tím se nemyslí jako češtinářské časy, ale za mě napsat dobrý odstavec je strašně těžký. Fakt mě strašně trvá, než napíšu odstavec a jsem s ním spokojen. A abych to mohl napsat, tak potřebuji na to vhodný čas. Někdo je noční tvor, někdo je ranní tvor, já jsem nejefektivnější ráno, po obědě skoro bez šance, to je fajn, že to je večer ta přednáška. Takže příště to uděláme ráno, pane profesore. Takže začít psát až po přečtení té literatury. Fakt není nic horšího, než když si přečtete první článek a teď si to dáte na jednu stranu monitoru, na druhý monitor si dáte ten prázdný Word a řeknu tak a začnu psát. To povede na špatný text. Dělejte si poznámky a pište ve vhodných časech. Jedná se o akademickou práci, to je taky potřeba si říct. Není to esej, to znamená, vynechával bych z toho nějaké osobní dojmy, netahal do toho věci, jako, které tam nepatří, nějaké politické a tak dále. Prostě je to technická akademická práce. Je tady otázka, kdo je čtenář. To je docela zásadní věc. Já si myslím, že kdo je čtenář a stejně tak, kdo je posluchač prezentace, předurčuje to, jak ta práce nebo ta prezentace vypadá. Kdybyste teď vy tady nebyli a tak bych, to bylo smutný teda, ale kdyby tady teď byli místo vás prostě 6 lety děti a já měl stejnou prezentaci o bakalářce,
tak asi bude vypadat jinak. Naopak, kdybych měl prezentaci o bakalářce pro padesátníky, tak taky bude vypadat jinak. Prostě je to o... Vy se musíte přizpůsobit tomu, kdo je posluchač nebo čtenář. No a ve vašem případě je čtenář, jak bych ho definoval? Je to člověk, který má nějaké vzdělání, alespoň snad průměrnou inteligenci. Samozřejmě, pane profesore. Takže vlastně není nutné vysvětlovat triviální věci, není nutné začínat každou práci, jak jsem říkal, historicky od Da Vinciho, tam by mohli začít všechny práce, to prostě není nutné. Jo? Je to relativně krátká, kompaktní práce. K tomu jsem se tam nevyjádřil, je tam někde 27 tisíc, tuším, znaků, bez mezer, s mezerami, nevím. To je vlastně jako nic, když byste to přepsali, to je pár stran textu. Takže ten text, není to o kvantitě, fakt ale o kvalitě. Tak, pak je tady používání trpného rodu. To nevím, nevím, jestli jsou nějaké nové trendy, já osobně preferuji trpný rod, ta ich forma mě vede spíš ne na třeba humanitní nějaké vzdělávání nebo práce, ale pokud to chcete psát v ich formě, asi jo. Nejlepší je vůbec psát slovensky. Já když jsem oponent a je to psané slovensky, tak já s tím mám tolik práce navíc. Nejsem schopen ohodnotit gramatiku, takže pište slovensky, pokud můžete. Potom napsané texty, tohle je důležitá věc, vážně. Upravovat s několika denním odstupem. Je nejlepší něco napsat, nechat to chvíli být, podívat se na to za den, za dva, za tři, když už nejste z toho unavení, máte nějaký odstup, přečistit to, jestli to dává smysl. Co nedává smysl smazat? Nic nebolí, jako mazat vlastní text. Jo. Teď jste to prostě napsali a teď to smažete, to ztratíte část sebe, ale je to prostě potřeba udělat. Pozor na překlady. Když něco překládáte z angličtiny, tak jednak terminologie, podívat se na ustálenou terminologii, to je někdy docela problém vygooglit, ale jde to. Pokud není zavedená terminologie, asi bych se nepouštěl do vlastní, radši bych to nechal v tom anglickém tvaru, ale dával bych si pozor na ty překlady, když to píšete, tak někdy jde strašně z těch prací, protože u nás na ústavu fakt hodně lidí používá, díky bohu, literaturu jako cizojazyčnou, ale někdy se to strašně podepisuje na tom textu. Že jde cítit ten jako překlad z té angličtiny, nevím, jestli se na tom podílí jako Google překladač, ale fakt to chce učesat do normální češtiny, protože ta skladba věty je prostě jako jiná. Nepodceňovat kvalitu textu a grafickou úpravu. Tohle mě mrzí, že není červeně. To každý cítíme jinak, ale mě jako úplně strašně bolí, když vidím některé ty práce. Fakt mi to jako fyzicky ubližuje, jak vypadají, jak jsou jako nezarovnaný a strašně to na mě působí jako na oponenta, ta péče s tím textem, protože jestliže člověk si nedal péči s tím dokumentem, tak moc nevěřím tomu, že je zatím jako ten dobrý výsledek. Když si kupujete jakýkoliv produkt, tak vás taky nezajímá jenom, co je vevnitř, ale zajímá vás většinou, jak to vypadá. Že jo? Takže tak. Pak je tam nezapomenout citovat, pozor na plagiáty, to je jasný, to je strašně důležitá věc. Zaměřit se na odstavce, to je největší bolístka všech prací. A i u diplomek u nás na ústavu, když procházíme texty, odstavcování je problém. Když píšu text, tak si řeknu tak, chci říct tohle, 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 to je pět věcí, to znamená pět odstavců, já si je napíšu, těch pět věcí, abych nikam jinam neodbíhal, protože to je cesta do pekel. A napíšu první odstavec, první myšlenka, uzavřu. Jdu na druhý odstavec, druhá myšlenka. Občas se stane, že otevřete tu bakalářku a tam je třeba 16 odstavců, který každý má řádek, řádek a půl. To jsou vlastně náhodně vygenerované věty a to se strašně špatně hodnotí, protože vy nechápete, tam není žádný ten příběh, ten flow toho textu. Jo? Fakt si na to dejte pozor. Pak je tam věnovat pozornost počtu, velikosti a kvalitě obrázků. Tohle platilo zejména u tištěných prací. Že jo, když student píše a teď si řekne, tak já chci mít už hotovou stranu, tak přifukne ten obrázek, to se dá natáhnout, že jo, může být větší než ta strana, to je super. Ale blbý je, když to pak vytisknete, tak to vypadá jako směšně. Fakt je dobrý třeba, aspoň si, vy to teď netisknete, ale většinou dělám to, že když něco píšu, tak si jednu reprezentativní stránku vytisknu a dívám se proporčně, jak to vypadá. A hlavně se dívám na velikosti fontu v těch obrázcích a v textu. Platí, že ten font v obrázku nebo v tabulce by měl být maximálně tak velký, jak základní font na straně. Neměl by být prostě třikrát větší, působí to divně. Ideálně trošku menší, ale měl by být hlavně čitelný. Že? Tak, pak je tady abstrakt, úvod, závěr. Nejdůležitější, je to nejčtenější část, takže napsat fakt na závěr a utváří to nějaký první dojem. Fakt bych to nepodceňoval. V závěru diskuze se nebojte přiznat jakýkoliv limity práce, že se něco nepovedlo, že něco nešlo u experimentu, že to zařízení mělo mít vlastně první frekvenci na 40 Hz, má to už na 30,
to není problém, když to okomentujete. Vypadá to blbě, když se na to přijde během té obhajoby, tak pak to vypadá, že jste se to snažili jako zakrýt. Každý, kdo někdy něco dělal, ví, že spousta věcí nevyjde, jak to je na začátku, takže je to přirozené. Pozor na tohle je vyloženě formální věc, pozor na povolenou velikost souboru, když to budete nahrávat, je tam docela nějaký malý omezení, já nevím, jestli tam je 15 nebo 20 mega, není to jako úplně moc. Dobře zkontrolovat, zde je naplněn cíl práce a požadované výstupy. To je pravda, jak říkal profesor Hartl, dá se to změnit, takže fakt si na konci, než to odevzdáte, nebo 3 týdny před odevzdáním, si zkontrolujte, jestli vám sedí název, cíl práce, protože můžete přijít s nejlepší možnou prací a už se to stalo a ta práce byla dobrá, ale míjela ten cíl a teď jak to chcete hodnotit? On nesplnil cíl ten člověk, tak má dostat F? Nebo jo, je to těžký. Pak je tady vpravo nahoře ten příběh. Já si myslím, že to je nejdůležitější věc. Celá ta práce by měla mít nějakou kontinuitu a fakt by měly platit ty přesýpací hodiny. Tak, teďka něco k obhajobě. Já si myslím, že ta prezentace samotná je vlastně, co si budeme říkat, je to show. Vy musíte zaujmout a musíte se tvářit chytře. Jo? Ideální je si třeba koupit brýle. Lidi s brýlemi vypadají chytře. Pane profesore, to se chtěl zeptat, jestli je musíte. Já mám čočky, teda musím si vzít brýle, ale já bych vám doporučil, jako jednak ta příprava té prezentace je zcela zásadní. Každý máme nějaký dar slova, někdo je lepší, někdo je horší, ale je důležité si to připravit, i ty snímky. Hrozně blbě vypadá, když prostě čtete ze snímků, nebo když nevíte, co je na dalším snímku, nebo když se zadrháváte, je to prostě, nevadí jako zadrhnutí, to udělá každý, ale když nevíte, co chcete říct, to působí blbě. Takže příprava prezentace, i velmi špatná práce se dá odprezentovat velice dobře. Ti lidi v té komisi nečetli tu práci, většina z nich, takže jediný pocit, který mají, je z té vaší prezentace a vy máte šanci tam začít znovu, pokud ta práce není moc dobrá. Pokud je dobrá, tak ji tam hlavně nepohřbit na té prezentaci. Fakt, jako je to tak. Takže za mě prezentace je zcela zásadní věc a i do života, protože myslím si, že mnohem víc se převažují ty soft skills, začínají být strašně důležité, takže fakt na to můžete, když vám to nevíde bakalářka, ale budete umět prezentovat, můžete třeba prodávat vysavače nebo něco. Takže fakt bych to nepodcenil. Tady já tady mám tohle člověka, já bych si pustil jeho prezentaci, je to z TED Talks a je to prezentace, která je o ničem, ničem. Tam nic není v té prezentaci, ale je odprezentovaná skvěle. Jo? Takže můžete se podívat, jak se dá nic odprezentovat. Myslím si, že to je docela zajímavý. Myslím si, že ten člověk dobře mluví, dobře pracuje, i ta jako body language je důležitá. Takže fakt se na to podívejte. A celkově, proč to tady mám, TED Talks je skvělý. Samozřejmě ty prezentace jsou trošku jiné. Není to jako one-man show, nebo je to one-man show a to u té bakalářky úplně není. Ale myslím si, že se dá podívat na to, jak se pracuje, jak byste měli kdy zpomalit, kdy zrychlit. Nejhorší, co můžete udělat, jednu věc k prezentaci, kterou by měl udělat každý. Nejhorší věc, co můžete udělat, já jsem si to zkusil u obhajoby disertace, to bylo jako strašný, už bych to nikdy neudělal, ta byla na 25 minut a já jsem věděl, že to mám na 25 minut, ale v docela svižném tempu, ještě navíc, jo, v angličtině, takže jako ještě necítíte se tak dobře, jak ve svém jazyce a po 20 minutách už jsem viděl jako fleky před sebou, nevěděl, jestli to dotáhnu nebo ne, ta únava se hrála jako roli, takže nejhorší, co můžete udělat, je, že si nachystáte prezentaci, když jste časově ve stresu. Jo, chce to mluvit normálně, vědět, že to stihnu za těch 10 minut, tak jak bych měl. Studenti často říkají, když řešíme z magistry prezentace, tyjo, to je docela málo, 10, 12, 15 minut, já bych potřeboval víc. Tak ne, to tak vůbec není. Vy byste měli být schopni odprezentovat tu práci za minutu. Když vám dám minutu, tak byste měli schopni. Když vám dám 3 minuty, za 3 minuty. Když vám dám 30 minut, za 30. Prostě jenom přizpůsobíte obsah času. Není to o ničem jiném. Jo? Tak, ví někdo, co to je? Je to počet dnů od zadání bakalářky do počtu, do dnů odevzdání bakalářky. Tuším, že jich je 240, nebo něco takového. Já jsem to nazval jako procitnutí a start. Kdo už začal pracovat na bakalářce? Dobře, super. Jste se hlásil nebo ne? Jo. To je můj student, já ho mám rád, protože on furt pije nějaký energetiáky, tak já jsem myslel, že už jste psal, aspoň třeba dvě. Dobře, a kdo začal tím, že teda začal psát, nebo
studovali jste předtím, než jste psali? Tak to je dobrý, to je dobrý. Protože ten váš současný stav vypadá nějak takto. Tohle jsou dny, které jsou pryč. Takže začíná to být poměrně jako frustrující a těch dnů už skutečně nezbývá zase až tolik. Navíc, když vy ještě máte před sebou jeden semestr, nějaké zkoušky, jíte, spíte, to když jsem nějak jako aproximoval, tak to vede na tohleto. Takže tolik vám zbývá dnů na sepsání a když budeme vycházet z tohohle poznatku, kdy teda řekneme, že to přemýšlení o té práci už máte za sebou snad a tady vidíte, že zhruba třetina z toho zbytku je o psaní a zbytek je bohužel o takovém tom, že každý miluje formátování ve Wordu. To by mohl být normálně trest smrti. Tak když tohle to do toho zahrnete, tak vám zase ubydou dny a vede to na 12 dní. 12 dní je vaše číslo dneškem. Dnešek už máte šedý, dneska už nepracujete. Ale 12 dní máte na sepsání. Na druhou stranu je to 12 non-stop dní. To se dá napsat jako román, jo, asi. Ale fakt bych to nepodceňoval, ten čas letí strašně rychle, nevím, jaký máte vy svůj jako vnitřní time management, mně se ještě nepovedlo nikdy nic naplánovat, takže fakt bych to nepodceňoval. No a poslední věc, nějaká rada na závěr, a ona je to fakt pravda. Jako v momentě, kdy propadnete s nějakému stresu, ono je to sice trošku jako kontra vůči tomu, co jsem říkal doteď, ale myslím si, že je to prostě bakalářka. Je to důležitá věc studia, jasně, ale když k tomu přistoupíte trošku dobře, tak si myslím, že by se nemělo stát, že to dopadne špatně. Současně ta práce nikdy nebude perfektní. Je to o tom časovém ohraničení, jak tam někde padlo v tom smart cíli. Asi by vypadala bakalářka jinak, když byste na ní měli 3 roky, možná někdo to dělá třeba 3. rok, třeba bude lepší, ale fakt je potřeba si říct, že jde o práci a stejně tam nějaké chyby budou. Já mám ve své bakalářce v jednom z hlavních nadpisů mám místo slovo buben, je tam duben. A jako tehdy mi to přišlo jako strašně, jsem byl z toho zklamaný, když jsem to viděl vytištěný, že jo, říkám, tyjo, tak je tam duben. A je to vlastně úplně jedno. Jako jo. Takže zkuste se na to dívat s nadhledem a pak se vám to bude psát líp. To je ode mě vše. Já doufám, že to bylo trošičku užitečný. Pokud byste měli jakýkoliv dotazy, něco nebylo jasný, můžete se za náma zastavit, popřípadě tady je e-mail a teď bude prostor pravděpodobně pro nějaké dotazy či nějakou diskuzi. Pokud samozřejmě se vám ještě nechce spát, tak určitě čas pro dotazy. Doufám, že ten duben nemáte na diplomu napsaný. Ne, nemám. Dobře. Dokonce je tam správný titul. Tak máte možnost se zeptat na cokoliv. Odpovíte? Odpovím. Ta prezentace na internetu není, ale je na YouTube je vlastně záznam přednášky té loňské, kde ta prezentace v podstatě je krok za krokem. Takže v podstatě ano. Já si myslím, že ta prezentace dnešní bude na YouTube, tam zůstane a ta z minulého roku asi bude smazána, bych tak typoval. Jo, to možný. Tak. Jo, přesně tak bych to udělal. My jsme tu prezentaci dělali asi 2 roky, 3 roky zpátky, kdy se ještě tisklo. Teďka už je to elektronicky. A vlastně na té naší šabloně to bylo tak, že až za tím obsahem začínaly ty stránky obou straně se tisknout. Předtím to bylo jednostranně, ale počítali se obě ty strany, no vlastně to bylo docela složitý. Udělal bych to, jak jste to říkala, normálně bych to smazal a tím pádem se mi to číslování pohne, nebo je tam 11, na obsahu a třeba 6, 7. Tak další dotazy. Tak to vypadá, že buď jste unavení, buď jste v pohodě. Poslední možnost. Tak jestli ne, tak vám děkujeme za pozornost a v každém případě víte, jak mě, tak Radovana, kde najdete, tak v případě potřeby nám napište nebo sestavte. Takže díky a hodně úspěchu u státní závěrečné zkoušky. Naslanou.